mohla být tak ráda, ale tak dámy a pánové, dobré odpoledne. Já bych vás tady uvítal na dnešní besedě Společnosti pro právě udržitelný život, která se bude týkat nové navrhovaného metropolitního plánu hlavního města Prahy. A než začneme vlastní besedu, tak bych vás jenom drobně upozornil na několik akcí v budoucnosti. To se omlouvám. A pozval bych vás zase na první úterý v měsíci, o měsíc později, což je 4.6. na besedu k udržitelnému cestovnímu ruchu, která bude zde zase od 16 hodin. Kdo by měl zájem, tak 14. a 16.6. proběhne na slovenské straně setkání 20 letům stuž Bílé Karpaty ve Vršaci. Dnes nebo zítra to dám na web. A potom bychom se vás dovolili pozvat na dvě besedy, teda pardon, na dvě exkurze do Českého krasu, a to přidám slovo panu Šreberovi, který vám k tomu řekne víc. Také to dám na web dneska nebo zítra. Dobré odpoledne, takže jste zváni, kdo máte zájem podívat se do takové té hodnotné části Českého krasu v okolí Koněprus, kdy to děláme jednak se správou KKO, která organizuje tu exkurzi, a potom další zase organizuje Česká botanická společnost. První ta exkurze je 11.5., druhá 18.5., takže teď po ty dvě následující soboty. Je to tak, že dá se z Prahy jen autobusem směr Králův dvůr z Nových Butovic odjezd 9-10 minut, berou mě přestup 9.40 na další autobus směr Suchomasty, kterým pojedete do Králova dvora Křižátek. A vůdcem exkurze je náš známý teda vůdce z minulých let. To je pan magistr Tomáš Tichý spolu s panem Josefem Motlem, oba jsou pracovníky zprávy KKO Český kras. Co tam uvidíte, tak samozřejmě všelijaké ty krasové jevy a bohužel ten velkolom a podobně, ale vyjma toho taky některé vzácné rostliny jako včelník rakouský a další a další. Takže jste srdečně zváni, jsou to Národní přírodní rezervace Kotýs, Zlatý kůň a přírodní rezervace Kobyla. Tam všude se bude a bude se potom skončit buď v Srbsku nebo v Berouně, je to celkem asi 15-kilometrová trasa. Takže to je asi vše z mé strany. Je nějaký dotaz k tomu? Můžu avizo, jenom... No, další aviza samozřejmě. Jo, budou, takže... Ondra Velek z Prahy 5, máme tady petici, dal bych jí kolovat zezadu, jedná se o ochranu přírodního parku Vidovle Motol proti zadání změny 2760, a zezadu, pokud byste chtěli to podepsat, tak budeme rádi, doputuje to ke mně, můžu to pak okomentovat v diskuzi. Jo, tak jenom to takhle předjímám, že jsem slíbil petentům, že to tady nechám kolovat. Díky. Takže jestli je to všechno, já se omlouvám, někteří lidé se nemohou trefit, tak volají do pomoc, takže... Dej akademickou čtvrdík. No, ne, oni si pletli, někdo si pletl Novotného Lávku a má, ne, se mi myslím, že má nezvědět rekonstrukci. Takže já bych předal tímto slovo Pavlu Šremerovi, který bude dnešní besedu moderovat, a já už si do toho nebudu víc plíst. Takže ještě jednou dobré odpoledne. My jsme ve stuži se zamýšleli nad
tím, co vlastně v současné době je takovým závažným problémem. Obvykle k tomu organizujeme takováto setkání, takovéto panelové diskuze. A vyhodnotili jsme, že momentálně je to záležitost metropolitního územního plánu, kde, jak víte, byl ten návrh zadání, vyjadřovala se k tomu, jak teda odborníci nebo ty příslušné úřady, tak i to bylo dáno veřejnosti, v současné době je to asi zpracováváno, to zde asi vyslechneme od paní ředitelky příslušného odboru. A myslíme si, že je důležité, aby prostě ta diskuze k tomu pokračovala, protože se šířilo poměrně hodně fám, na jedné straně takové dost poplašné, jaká to bude hrůza, na druhé straně zase někdy takový ten, jako všechno zase, že jak to bude skvělé a podobně. A je samozřejmě nejlepší, když ta veřejnost bude o těchto záležitostech co nejvíce informována. A navíc se, my jsme teda společnost, která se zabývá udržitelným rozvojem, takže snažíme se na to zase dívat z trošku jiného úhlu, který se domníváme, že bude také důležitý, když i tento úhel se tam promítne do této přípravy metropolitního plánu, ale já tady nejsem od toho, abych vám tyto věci vykládal. Máme zde nadmíru zdatné odborníky, lidi, kteří se těmito záležitostmi zabývají. Já bych si je dovolil teda představit a půjdeme teda v tom pořadí, jak je budu představovat, s tím, že po první části, kdy teda panelisté řeknou tak tu svoji základní ty věci do 10 minut, pak bude následovat diskuze mezi panelisty a následně potom i vy budete mít možnost se jich ptát nebo prostě vyjádřit názor k přípravě metropolitního plánu. Takže je mojí milou povinností představit vám následující panelisty. Jednak inženýra architekta Pavla Hniličku, vedoucího pracoviště útvaru rozvoje hlavního města Prahy pro územní a stavební standardy. Pan architekt zde vlastně zastupuje pana prvního náměstka, který se omlouvá, protože má nějakou jinou neodbytnou činnost. Dále potom vítám inženýra architekta Jaromíra Heinze z kanceláře metropolitního plánu útvaru rozvoje města. Ten vlastně zde zastupuje pana docenta Kouckého, který je šéfem té kanceláře a který se omlouvá, protože dlouhodobě plánoval zahraniční dovolenou, ale prozradím už na začátku, zve nás na další diskuze, až bude ozvučná deska, takže potom zvoláme nějakou další diskuzi už v tom dalším stupni, kdy věříme, že už to bude jako o to více pracovní. Tohle je vlastně takové naše úvodní setkání s tímto problémem, s touto problematikou. Pak je mou milou povinností představit vám paní inženýrku Jitku Cvetlerovou, ředitelku odboru územního plánu, magistrátu hlavního města Prahy. Děkuji, že jste přišla. Děkuji za pozvání, dobrý den. Ano, my jsme měli spolu, že, takovou diskuzi o tom, jestli to má smysl a podobně, ale nakonec to dopadlo dobře. Dále si dovoluji představit inženýra architekta Petra Durdíka, předsedu Asociace pro územní plánování a urbanismus. Dále pana inženýra architekta Milana Kernera, CSC z ateliéru AUS. Magistra Petra Štěpánka, CSC, zastupitele Prahy 4, jinak za stranu zelených.
Čili ten nám zde vlastně zastupuje z jednotlivé městské části, ale zde jsou pravděpodobně přítomní další, protože jsme zvali poměrně hodně, nebo prakticky všechny městské části. Takže uvidíme, jaký je zájem den před svátkem. Dále si dovolím představit inženýra architekta Tomáše Vícha z ateliéru AA Všechno a Prague Watch, té sítě organizací, které se zabývají příslušnou pražskou problematikou. A jako posledního Martina Skalského z Centra podporu občanů Arnika OS, který tady nepřijal své místo tam, protože by byl v koutku asi, ale pokud by vám to nevadilo, tak samozřejmě můžete do panelu. Omlouvá se paní inženýrka Václava Štědrá, vedoucí odboru regionálního rozvoje krajského úřadu Středočeského kraje, ta něco má taktéž a bohužel mě volala, že nesehnala nikoho jiného ze Středočeského kraje, my jsme chtěli znát ty návaznosti, jak to vidí oni. Takže to je představení panelistů a já bych teda si dovolil poprosit pana inženýra architekta Pavla Hniličku, jestli by nám řekl to úvodní entré k metropolitnímu plánu. Slyšíme se v dnech pro večer. Kupé to, slyšíme se. Je to lepší. Jo, teď je to lepší. Já bych řekl pár vět obecně problematice města a myslím si, že bude dobrý začenek ten čas na diskuzi, protože vysílám, že 18.30 budu muset popustit tuto místnost, tak bych to nerad. Já bych se to vnímal jako neslušnost, proto to říkám opředu. Je to zhruba 10 let, kdy se poprvé objevila zpráva, že většina lidí na planetě žije ve městech a předměstích. Je to docela zajímavý údaj, když si vezmeme, že zhruba před nějakými 100 lety to bylo jenom 5%. A to znamená, že vlastně došlo k takovým dramatické změně, kdy ve městech, že je tam většina lidí na planetě. V Evropě se odhaduje, že to je zhruba 75% a v těch 7-8 nejvyspělejších evropských zemích se odhaduje, že kolem roku 2020 to bude až 80-90%. To znamená, radikálně se nám proměňuje způsob života a společnost jako taková se v těch vyspělých zemích stává městská. To znamená, to téma města jako takové je vlastně hodně důležité. Prochází velkým společenským změnám. Když uvažujeme o městě, tak je dobré se vrátit zhruba do poloviny 19. století, kdy došlo průmyslové revoluce, ale je dobře si toto období připomínat a vlastně se zpátky k němu vracet. To je obrázek z Londýna zhruba z půlky 19. století, kdy Londýn zažíval neuvěřitelný nárůst obyvatel. Kolem roku 1800 tam žilo milion lidí a zhruba po 50 letech přibylo 1,5 milionu lidí. Znamená, vidíme obrovský nárůst obyvatel do města, které na to nebylo připraveno. Přicházeli zcela logicky za prací a přicházeli venko. Když se podíváme na Prahu, tak tady v centru města kolem roku 1873, nebo ke konci toho 19. století, bydlelo na jednom hektaru v centru 1400 obyvatel. V roce 2005, když jsem měl k dispozici nějaká data, tak jsem spočítal, že dneska jich je 50. To znamená, zase vidíme ten radikální nárůst počtu obyvatel. Ten obrázek, to jsem ukázal z Londýna, tak tady vidíme obrázek z Mnichova, kde ta situace v Praze byla relativně podobná. To znamená, docházelo k přelidnění měst a bylo potřeba nějakým způsobem na to reagovat. A v té době, zhruba až do poloviny 20. století, nebo řekněme až do 70. let, bylo celé jasné, že města se potřebují roztáhnout. Právě z toho důvodu, že tam přibylo najednou tolik obyvatel, nefungovaly vodovody, kanalizace, ty hygienické podmínky byly skutku různé, chyběly parky a v podstatě ta hustota enormně převyšovala vůbec možnosti toho města
tak ty názory na to, jak se má město vyvíjet, byly zcela jednoznačné. Město se musí roztáhnout za své okraje, začít vnikat zákony o ochraně zdraví. Dalmar Probor jmenoval jeden z velkých historiků urbanismu právě tady tuhle z období poloviny 19. století. Řadí, že to je doba, kdy vzniklo tzv. Postliberální město, to znamená, od té doby začínají platit pravidla, nějakým způsobem se řeší uspořádání města. Z hodou okolností v roku 1848 je doba, kdy byl napsán komunistický manifest. To znamená, když si představíme ten průmysl, který ty města extrémně zatěžoval, tak se hledalo řešení, jak z toho vyjde. Tady vidíme sociálního inženýra z Rafitné, to je 230 cm, hlavně vyšlo místo tady uprostřed, ještě před plátně, ke kamínu, kolik toho vidíte. Ale tady vidíte sociálního inženýra, který má představu takovou, že by se to staré ošklivé město mělo vymazat, vybubovat a postavit nové, lepší, takové to zdravé, provětrané, to správné město. A město tradiční bylo označováno za nějaký starý krám, který by bylo potřeba vyhodit. Z té doby tady vidíme z roku 22-25 představu Corbusiera, kdy dokonce sám navrhoval takovýmto dramatickým způsobem zničení centra Paříže a vlastně náhradu takovými věžovými stavbami. Ale je to v podstatě podobná. Je to taková představa, že to staré město, to město, které má nějaké ulice, náměstí, řekněme tradiční struktury, je najednou jako špatně a je potřeba na to jít nově, lepším způsobem. A není divu, že v době, kdy se začaly vymýšlet spalovací motory a technika šla neuvěřitelným způsobem dopředu, tak není divu, že urbanisté začali oblíkat na sebe jakýsi bílé pláště, začali se pasovat do role toho, kdo dokáže vlastně to město nějakým způsobem pojmout jako celek a je de facto schopen ho navrhnout do určité míry jako stroj. Jako stroj, který, když se dobře nastaví, tak dokáže nějakým způsobem sám fungovat. Tomu se hodně věřilo a vedle toho platilo docela jasné pravidlo, že potřeba to město jako nějakým způsobem rozbít. A je zajímavé, jak jsme viděli tento obrázek, Le Corbusier dokonce označil ulici za nepřítele města. A když si ty představy nějakým způsobem spojíme, tak v podstatě ten rezultát z toho je na mnoha místech po Evropě takový. To jako vidíme na příkladu jižního města, kde se teda skutečně povedlo tu ulici rozbít. Řekněme, že ty domy mají dostatek oslunění, jsou dostatečně provětrané, ale úplně z toho chybí. Vytrácí se tam ulice, vytrácí se tam ten sdílený veřejný prostor. Ta kvalita těch veřejných prostranství je velice špatná a to rozhodně nevede k tomu trvale udržitelnému rozvoji. A takovýto model, který ještě teda z konce 19. století, tady vidíme londýnskou model, kdy jsou domy blíž k sobě, kdy se vrství přes sebe různé programy, tady vidíte v přízemí těch budov restaurace, obchody, služby, nad tím často jsou ordinace, kanceláře, nad tím byty a v podstatě to město nějakým způsobem promíchává ty jednotlivé vrstvy, ty programy přes sebe. Tak to je nějaký model, který v té době, kdy jsme tady viděli toho sociálního inženýra v bílém plášti, tak to jakoby mazal a chtěl to nahradit vlastně určitými plochami, kde by se ty jednotlivé, řekněme, funkce měly vymezit zvlášť. Zhruba od nějakých 60. 70. let v Evropě probíhá diskuze o tom, jestli tento model dělení města na funkce nebo vůbec pojímání města jakéhosi stroje, kde je někdo z toho vůbec to promyslet a rozdělit tak, aby to bylo optimální, jestli je dobrý. A vlastně se ta debata stáčí něčemu jinému, stáčí se ke struktuře města, ke struktuře ulic náměstí, k kvalitě veřejných prostranství a vůbec k organizaci města jako takového, které je, řekněme, městem krátkých vzdáleností, městem, kde se promíchávají funkce a městem, které je do určité míry kompaktní a zelené zároveň. Tady je příklad, třeba v levé obrázku je Kolín nad Rýnem, v
vpravo Rotterdam, vlevo Amsterdam, vpravo dole nová zástavba Zürich-Erlikon. Většinou jsou to větší oblasti, kde vzniká nová zástavba kompaktnější podobou. Kdybychom si dali na jeden protipol, řekněme to kompaktní město, tak na druhé straně budeme mít rozvleklou sídelní kaši. Suburbanizaci, způsob zástavby, který je enormně energeticky náročný, který spotřebovává obrovské množství ploch a je drahý na veřejnou a dopravní infrastrukturu. To je model fungování města, který je zcela jistě trvale neudržitelný, ač se to může na první pohled jevit, že to je správně, ale je to způsob zástavby, který je enormně energeticky náročný a zatěžuje veřejné rozpočty. A to je potřeba si uvědomit tady tu základní věc, že najednou město, které bylo přehlcené tím průmyslem, tak platilo pravidlo, město se musí roztáhnout, rozvolnit. Ale dospělo to do určitého stádia, kdy to rozvolnění nabralo takových dramatických rozměrů, že už neplatí, už se netopí uhlím, už je řada provozů, řada věcí, které se dají promíchat spolu k sobě. A je smysluplnější hledat nějakou formu toho promíchání. A tady je jeden pěkný obrázek, který je od nadace Prince Charlese, který definuje, co je trvale udržitelný urbanismus. Na té horní části si podívejme na určitou představu, řekněme poválečnou, kdy existovalo přesvědčení, že je dobře vymezit určité programy, určité funkce zvlášť od sebe. Když se tak stane, tak ale to implikuje přímo tu věc, že vzniká automobilová závislost nebo nějaká dopravní závislost mezi těmi jednotlivými programy. Takže to, co je vidět jakoby od té cesty nahoru, to je řekněme neudržitelné. A je to ten běžný model, kdy prostě máte lokality rodinných domů nebo nějaké obydlení vymezené zvlášť, vymezenou zvlášť někde školu, vymezené nákupní centrum, nějaký provoz. A v podstatě ty jednotlivé věci se jakoby vymezují samostatně jako kusy. A řekněme, toto je ten trvalý udržitelný princip, kdy se ty jednotlivé programy míchají přes sebe, řekněme v takové tradičnější formě, kdy jsou ulice, náměstí, parky a vznikají tady nějaká veřejná prostranství. Výhoda tohoto modelu je v tom, že začnou vznikat nějaké možnosti například chodit pěšky nebo jezdit na kole. V té horním modelu vznikají obrovské nároky na dopravní a veřejnou infrastrukturu a často není možné se pohybovat pěšky nebo na kole. Takže tady v tom tradičním modelu se řada aktivit těch denních dá vyřídit nějaké pěší dostupnosti nebo mohou fungovat spolu k sobě. Takže toto, prosím, jenom je velmi důležitý obrázek, který jsem chtěl ukázat. Děkuji. Takže děkuji. Přesně teda pan architekt to má na 10 minut. Rozradil nám, že má bohaté zkušenosti, protože byl na těch studijních cestách i studoval, že ve Švýcarsku a podobně. Takže děkujeme za tento takový celkový pohled na tom, kam vlastně ten vývoj směruje. A teď bych poprosil přímo z kanceláře metropolitního plánu pana inženýra architekta Jaromíra Hajnce, aby nám řekl tu základní představu metropolitního. Dobré odpoledne ještě jednou. Děkuji teda za slovo i za pozvání. A omlouvám teda ještě jednou pana architekta Kouckého i pana doktora Kubiše, který taky teda nemohl přijít. A já jsem si nepřipravil, co jsem netušil, že bude potřeba připravit nějakou prezentaci. Předpokládal jsem, že spíš budeme potom diskutovat, takže se i my dozvíme nějaké vlastně informace a zpětnou vazbu. Pokud vím, tak na pozvánce byly vyjmenované určité otázky, které se týkaly přípravy metropolitního plánu, ale týkaly se taky vlastně celého procesu územního plánování, tak jak probíhá, tak jak
byl připraven nebo je připravován. Tak jsou dvě možnosti a možná bych jenom krátce odpověděl na ty otázky. Nevím, jestli je možné promítnout. Ano, je možné promítnout, Jirko, prosím tě, promítni tu moji prezentaci. Já jsem je tam dal, ty otázky plus dokonce odpovědi od pana doktora Kubiše, ale vy to samozřejmě doplníte podrobněji asi. Další. Tak, to je on. A potom si normálně jeďte dál. Takže ta otázka, jak dále se bude plán respektovat udržitelný rozvoj území, tak zajisté bude a musí a taky asi chce určitě. A bude respektovat a snažit se vlastně najít vážnost ze všech třech pilíří. Protože možná, když se podíváme na to, jak je nastavené plánování a jak je nastavená legislativa, tak třeba ekonomický pilíř, ten spolu se sociálním, není až tak vlastně zdůrazně v tom legislativním rámci. Další otázka, jak dalece bude v souladu se stávajícím strategickým plánem z roku 2008 a bude moci být v souladu s novým strategickým plánem hlavního města Prahy, který se bude takové tvořit, tak samozřejmě první odpověď by byla všichni by namítli, že nejdříve se měl vytvořit strategický plán hlavního města Prahy, aktualizovat ten stávající nebo opravy a potom se mělo pracovat tedy na plánu metropolitním. Na druhou stranu jsou i zkušenosti z jiných měst v Evropě, které říkají, že to lze udělat dohromady, že se to taky dělalo a že nakonec možná je to stejná otázka, jestli bylo dříve nebo slepice a že tyto oba dva dokumenty spolu, když souvisejí, tak je to vlastně pro město jenom dobře. A proto to vnímáme jako příležitost. A myslím si, že by to Praha a její občané měli taky vnímat jako příležitost moci vlastně ty oba dva dokumenty nastavit tak, aby spolu nějakým způsobem pracovali. Aby strategie nebyl text, který něco říká, ale vlastně se vůbec neodráží v tom dokumentu, v tom plánu, který je nástrojem pro nějakou implementaci. Zda bude koordinován se další otázka teda byla, zda bude koordinován se strategickým a územním plánováním Středočeského kraje, tak samozřejmě musí ze zákona, koordinace probíhá na úrovni jak ZUR, tak potom i s těmi ostatními orgány. A je prostě dána zákonem, asi víc tomu by potom řekla paní ředitelka Cetlerová, jaké byly doposud zkušenosti a co z toho můžeme rozvat dál. Naší snahou bude, nebo snahou kanceláře metropolitního plánu, bude mít aktivní výkres širších vztahů, to znamená opravdu, aby byly podchycené všechny ty věci, které souvisí se suburbanizací, s migrací obyvatel, denním přesunem za prací a tak dále. A jak bude krátkou strategické koncepce městských částí? Na to jsme se snažili odpovědět tak, že je potřeba se nimi zabývat, bude to jeden z podkladů, ale bude muset tím být vedena diskuze. Také se jedná o to, že vlastně místní agendy, tak jak se dají možná chápat, je tedy ten proces bottom-up a plánování ze svého principu je top-down, tedy z hora dolů a tady to je ze spodu nahoru a měli by spíš potom probíhat vlastně možná na jiné, malinko na jiné úrovni, ty agendy 21, a tak je to spíš vlastně strategická koncepce, která ovlivňuje potom spíš ty procesy a strategické plánování, než konkrétně tedy plán. Pokud se bavíme o plánu, zase ty otázky se potom dají rozšířit a vztahovat k celému plánování, protože to je potom soustava mnoha jiných dokumentů a dokumentací. A tam to byla jenom naše poznámka trošku. Že si myslíme, že i zkušenosti z našich měst jsou potřeba vnímat, proto ta poznámka na konci, jestli naše města také nejsou evropská. A zapojení veřejnosti, tak samozřejmě za to jsme spolu zodpovědní, za zapojení veřejnosti,
ale domníváme se, že prostě se dělá maximum možného v rámci tedy přípravy toho metropolitního plánu, jeho projednávání. To budeme snažit zapojit veřejnosti, stejně tak městské části, které byly zapojeny tedy už i do připravovaného zadání. A možná víc k tomu by potom asi měl říct, pokud dorazí někdo ještě z kanceláře pana náměstka. A můžete si přečíst, co tam píšeme. Tam potom teda byla otázka realizace plánu. To vlastně nevíme, jak přesně bylo míněno, protože se musí oddělit implementování plánu, ale jako implementace plánu, tak ne na realizaci některých dílčích záměrů. Takže pak, když je to implementace plánu, tak ta zase má svoje zákonné formule a měla by probíhat. To je asi taky věc, která jsem moc nesledovala. Když se podíváme do UAP a podíváme se, tam je kapitola 2.16 naplňování územního plánu, tak je docela dobře vidět, jakým způsobem byly dílčí části plánu naplňovány, jak docházelo vlastně v průběhu let 1990, respektive 2000 až 2011 ke změnám. Je to docela zajímavá kapitola územně analytických podkladů z roku 2012. Respektive tam se třeba dá se dozvědět, že 37,9% v průměru je využitost všech ploch určených zástavbě v hlavním městě Praze doposud. Stávajícím platným územním plánem. Tak a postoupím dál, aby jsme to stihli projít. Jak bude prováděno hodnocení vlivu na udržitelný rozvoj území, tak samozřejmě bude provedeno prostě standardním způsobem. A pokud je otázka na udržitelný rozvoj, teda na nulové varianty a variantní řešení, tak to závisí na zadání, které by mělo přijít zastupitelstva případně. Že současný zákon neumožňuje, nepřipouští koncept ani vypracování variant, pokud to není. Vypracování územního plánu je návrh. Teda připouští, ale není to automatické. No. Dalším okruhem pro korupci při obecnosti určení jednotlivých ploch a jak se stihnout harmonogram přípravy v roku 2015. Když odpovím od konce, tak novelou zákona se posunul termín 31.12.2020, ale to předpokládám, že asi všichni nějak tušíme. Samozřejmě se budeme snažit stihnout co nejdříve, pokud tady bude samozřejmě vůle ze všech stran a spolupráce a potřebná podpora zvládnutí toho procesu zpracování územního plánu, metropolitního územního plánu. A té korupci asi jenom dodám to, co je tam popsáno, že vlastně ta jednoduchost, jasnost a jistá čitelnost a provázanost dokumentace nebo dokumentu nejenom teda metropolitního územního plánu, ale k územně analytickým podkladům a ke strategii by měla vést ke srozumitelnosti a jasnosti. Myslím, že už to bude. A podstatově je otázka, za nynější změny platného územního plánu jsou již poměřovány záměry budoucí metropolitního plánu. Jsou ty změny různé, probíhají v různém čase, různě, jsou to staré i nové změny, ale probíhají určitým způsobem, který byl nastaven přes tedy komisi, která se k ním vyjadřuje na magistrátě a vyjádření vlastně přichází z nového útvaru rozvoje magistrátu. Takže pokud by něco bylo opravdu vyloženě proti koncepcím, tak se snažíme to nějakým způsobem pozastavit nebo vlastně se nad tím zamýšlet dál. Takže já vám moc děkuji za pozornost a aspoň takhle v rychlosti jsem se snažil projít ty otázky a na odpovědi. Takže děkuji panu architektovi Raňcovi, budou jistě asi na to další otázky i z pléna, pravděpodobně možná i bude diskuze mezi panelisty, ale teď bychom teda přešli k další, a to bude paní ředitelka odboru územního plánu magistrátu, paní inženýrka Jitka Svetlerová, předpokládám, že bude hodně mluvit o tom zadání
metropolitního plánu, pod kterým je vlastně podepsána. Dobrý den. Já se pokusím vás velmi stručně seznámit se stavem vlastně zadání územního plánu. Tento dokument máme projednaný, máme pozbírány připomínky. Těch připomínek přišlo odhadem asi 1000. Z toho tak polovina, myslím menší polovina, je ta, která se týká zadání územního plánu a já za ty připomínky hodně děkuju, protože nás jako pořizovatele dost podpořili v tom, jak si představujeme, aby zadání, které se bude dávat schvalovat zastupitelstvu, vypadalo. Takže rozhodně se všemi připomínkami budeme pracovat velmi pečlivě. Předpokládám, že do konce května budeme mít všechny připomínky vypsány, zapsány a začneme společně se zpracovatelem územního plánu na těchto připomínkách pracovat. Přestože stavební zákon neukládá a zadání dohodnout s dotčenými orgány, tak my tento krok učiníme, protože by se nám to vrátilo v dalším stupni, to je v návrhu, takže alespoň s těmi nejdůležitějšími dotčenými orgány, jako jsou odbor životního prostředí, hygieny, doprava, se budeme snažit všechno dostat do dohodnuté podoby. To znamená, že bych byla velmi ráda, aby jsme nešli do schvalování zadání územního plánu s tím, že něco bude rozhodovat pořizovatel s vybraným zastupitelem, tak jak umožňuje zákon. Já myslím, že k tomu zadání, když tak nechám pak na vaše dotazy, další diskuzi o zadání, jenom tady padla zmínka ze strany pana architekta, jak je to s koordinací se Středočeským krajem, tak tady samozřejmě Praha pořizuje zásady územního rozvoje, kde Ministerstvo pro místní rozvoj má dohled nad tím, aby koordinace ze Středočechy probíhala. My i bez tohoto dohledu se pravidelně setkáváme s krajskými úředníky, kteří pořizují zásady územního plánu Středočeského kraje. Narážíme obě strany na stejné problémy zázemí Prahy nebo okraj Středočeského kraje, hranice kolem Prahy jsou velmi intenzivně zastavovány. Většina obyvatel z těchto lokalit jezdí do školy, do Prahy, do práce a je to takový jako velmi složitý úkol k řešení, ale bohužel ani Středočeský kraj nemá, jako myslím, krajský úřad, velké páky, velký vliv na to, aby ovlivnil jednotlivé obce, které hraničí s Prahou, protože oni mají své zastupitelstvo, své právné zastupitelstvo, které rozhoduje o území, o zástavbě ve svém území a bohužel je to tady nastaveno tak, že zásady územního rozvoje se pořizují i v tom Středočeském kraji až za územními plány jednotlivých obcí, takže ta podřízenost, nadřízenost tady nefunguje, nebo lépe řečeno, ty zásady jsou krok za územními plány těch jednotlivých sídel. Ale v každém případě se snažíme a jestli někdo mi dokážete poradit ještě, jaká by byla lepší spolupráce, budu za to moc ráda, ale obesíláme všechny městské, všechny obce na okraji Prahy,
obesíláme Středočeský kraj, seznamujeme je s územním plánem, přizváváme je na všechna projednávání a oni to samé činí z naší strany, ale bohužel připomínky hlavního města Prahy těm jednotlivým obcím po okraji Středočeského kraje mnohdy ty naše připomínky nezařazují nebo nevyslyší. Tak to je asi všechno. Takže děkuji paní ředitelce a nyní bychom poprosili pana inženýra architekta Durbínka, předsedu Asociace pro územní plánování a urbanismus, čili vlastně to je velké slovo, jak to vidíte vy. No, já se přiznám, že nemám připravený žádný příspěvek, to jsem ani nepředpokládal, ale já si dovolím zahájit takovou glosou malou. Pan Archiek Hrnička, když dělal ten exkurs do historie, tak tady ukazoval toho sociálního inženýra, který chtěl ta města předělat a prohlásil, že byla nově a lepším způsobem. A vlastně předpokládal, že zdevastuje ty centra a že to celý vymyslí. Já jsem se nedávno v tisku dočetl, že metropolitní plán byl zpracován nově a lepším způsobem. Doufám, že to nedopadne tak podobně. Tak, ale to byl takový humor na začátek jenom. Já jsem trošku, se musím vrátit k tomu zadání, které bylo vlastně předloženo do projednání, protože jestliže někdo chce pořídit nějakou územně plánovací dokumentaci a dává do projednání zadání, tak většinou tím zadáním chce říct, co od toho územního plánu očekává. Zadání, které bylo dáno do projednání, vlastně neříká prakticky nic. Tam je takový souhrn odstavců, které odpovídají vyhlášce a vlastně se tam nedozvíme nic ani o formální stránce, ani o obsahové stránce. Pár zmínek se tam teda objeví, ale velmi, velmi vážně. Objeví se tam spousta terminologie, která neodpovídá zákonům, které člověk neví, jak je vlastně míněná. Objeví se tam spousta věcí, která do zadání vůbec nepatří, která by patřila spíše do důvodové zprávy, předkladu zastupitelstvu a podobně. Čili velké rozpaky z toho zadání, musím říct, a jestli by mělo teda pokračovat zpracování metropolitního plánu na takovéto bázi, tak by taky Praha mohla dostat územní plán, který by mohl být úplně mimo rámec čehokoliv a vlastně by ani pořizovatel nemohl říct, že je to špatně, protože on vlastně neřekl, co chce. Čili tady já vidím určité velké riziko a myslím si, že je strašná škoda, že vzhledem k tomu, že se odsunulo termín zpracování toho územního plánu až do roku 2020, že tady došlo k strašně rychlému vystřelení zadání, které nebylo ani nějakým způsobem teda veřejně opomolováno, nebylo k tomu vlastně žádná diskuze, nic tam nepřicházela. To zase bych navázal na ty odpovědi, které tady byly, jak budeme pracovat s veřejností, tak myslím, že tenhle ten první výstřel je takovým znamením, jak s tou veřejností asi budeme pracovat. Čili mi to přijde také škoda z hlediska teda nastartování nějakých prací na novém územním plánu, že se tady koupí takové trošku nešťastné souvislosti, které můžou potom vyvolat nějaké problémy a třeba i nedůvěru. Bylo tady řečeno, že je to taková očekávaná otázka, proč není strategický plán předtím. No, samozřejmě to je naprosto očekávaná otázka, protože strategický plán by měl vyjádřit politickou vůli města, co s tím městem chce dělat. A teprve potom by mělo být zpracováno to zadání, které na to bude reagovat. A na základě takto zpracovaného zadání může vzniknout nějaká rozumná dokumentace, která bude reflektovat přání teda té samosprávy. Čili myslím si, že také by bylo dobré, kdyby byla zpracována zpráva o uplatňování stávajícího územního plánu, aby byl vyhodnocen po stránce formální, po stránce obsahové, co je potřeba změnit. A to by se zase mělo promítnout do toho zadání.
Čili myslím si, že je to naprosto uspěchaná záležitost, která, myslím se, i pořizovateli v tuto chvíli vrátila lavinou připomínek, které asi jsou docela razantní, a kromě toho si myslím, že i mělo být zdůrazněno veřejnosti, že se nejedná v této chvíli o projednání nějakého dokumentu, kde mají uplatněno připomínky ke svému pozemku. Já když jsem podával za asociaci připomínky, tak přede mnou stála dáma, která přijímala takovýto štost připomínek, které jde na jednotlivá čísla parcelní. To je v rámci projednávání zadání územního plánu naprosto mimo. Tady se má mluvit o zásadních koncepčních záležitostech, které budou směřovat k rozvoji města, nikoli teda o konkrétních jednotlivých pozemcích. To ať se odehraje potom v rámci projednání toho návrhu, kde už bude vidět nějaké s těmi pozemky naloženy. Či tolik asi jenom pro začátek několik pár poznámek, které by tady napadly. Děkuji panu architektu Jurdíkovi, to byly samozřejmě silná slova, ale je fakt, že prostě tyto otázky polují mezi veřejností hodně, to můžu potvrdit. Proč se prostě zvolil tento postup a když jsme se dověděli, že vlastně už to nemusí být do roku 2015 a tak dále. Teď bych poprosil pana inženýra architekta Milana Kernera, CSC z ateliéru AUS. Zdravím nám se jako zase jeho námet, jako praktika. Ještě jednou dobré poledne všeho. Jsem v té řadě skoro poslední, ještě za mnou jenom lidi. Takže se pokusím běhnout těm otázkám, na který jako už tady zazněl nějaký názor, protože předpokládám, že diskuzi se někdo vrátí a aby neopakoval některé věci, které už tady zazněly. Ale tím, že jsem takzvaně pachatelem zemního plánu velkého zemního z roku Pražského regionu, který se následně promítl do ZUS Českého kraje, tak musím začít tím, že použije-li někdo pojem metropolitní plán, tak obvykle bývá používán pro plán metropolitního regionu. Metropolitní region je širší území než Praha. A pokud se to tak začne vymezovat, tak z toho mohou vzniknout celkem zbytečné problémy. S plánováním regionu je bohatá zkušenost v řadě sousedních zemí. Samozřejmě Praha je velké město, má nějaký region, který má zhruba 1,5 až 1,7 milionů obyvatel. Ten region se nějakým způsobem vyvíjel a ty vazby musí být oboustranné. V podstatě nelze jako říct, že se jedné straně něco zakáže a něco si přikáže. V podstatě to asi té demokracii trochu někoho odporuje. Ani to metropolitní plánování není jako novinkou, protože už v 60. letech se dělala společná dokumentace na území na Prahu a Prahu pro Českou aglomeraci, což si myslím, že i když tam byly nápady hodně jako za hranicí reality, jako 70. Kralupy a podobně, tak přesto aspoň v oblasti teoretické byly diskutovány varianty, které samozřejmě jsme v 60. letech byly aplikovány v Paříži, v Berlíně, jinde. Praha vždycky trochu trpí tím, že se úplně neinspiruje městama, které jsou blízko, tím mám na mysli zejména Mnichov a Vídeň, a snaží se přeskakovat k takovým městům, které jsou 10x nebo 8x větší, a to je trochu problém. Další velký problém Prahy je ten, že nebo těch problém několik. Praha na rozdíl od jiných evropských nebo středovských metropolí v podstatě nezažila válku. Tady spadlo pár bomb trochu omylem. To znamená, že Praha se nemusela po válce jako rozšiřovat. Tím nemyslím to období těch masivních sídlišť 60. 70. začátek 80. let, ale ani předtím nebyl zvláštní důvod se rozšiřovat. Ten největší problém asi nastal v
po roce 70, tedy krátce po osvobození nebo okupaci, jak to jmenujeme, kdy Praha se najednou nafoukla o 40%. Takže v současné době s výjimkou Bratislavy, která prodělá podobný přístup v těch 70. letech, tak Praha je nejřičtěji osídlené velkoměsto typu z jeho velikostního typu. Je spoustu jako palacních prostorů, zejména na tom východě. Naštěstí se nepovedlo realizovat čtyřní plány na zastavení Věchovic a Kolodějů kompaktními sídlišti typu jižního města. Nám když si dělali soutěž a jako předsedou podoty byl pan architekt Krásný. Ten náš návrh, kdy jsme tedy odmítli tam jako říct, že tedy že se to má zastavit a říkali jsme, že by bylo dobré, kdyby se posílili jako třeba Říčany a udělalo se z toho normální příměstské regionální centrum spolu vybavenosti, tak nám řekli, že vlastně, když se to podařilo uchvátit to území, takže to území je potřeba zastavět. Naštěstí už nebylo čím, protože vlastně chyběl demografický potenciál, který by ty sídliště naplňoval. Jinak, kdyby byl, tak jako jsme tady to, co máme na těch sídlištích, dohnali až do těch uvámpovalů. Samozřejmě ta reakce té suburbanizace je na tyto předcházející výstupy. Teda to bylo 20 let panelákování, teďka je to skoro 20 let individuálního nových domků. Už se to zase zastavilo, protože už není čím to vyfutrovat, už není poptávka. A já si myslím, že právě takový ty Prahy, které jsou ve vývoji toho města, jako vedou úvahy k tomu, že by to mělo být jinak. Ale tady si tohleto vlastně zatím nikdo moc neuvědomil a to mě třeba na tom zadání docela vadí. To zadání mělo mít, jak už teďka Petr Dubí teďka zopakujou, mělo mít jasnou analýzu toho, co je formálně a především věcně špatně. A ty věcní úkoly tam dát, já točil jsem na těch obou stranách barikády občas, protože když děláme obec, tak jsem jakoby, nebo povinně v roli toho velkého urbanisty, který jako se snaží nad rámec těch legislativních možností ovlivnit ten vývoj za těma hranicima Prahy. No a opačně to zase jsem kritik zvenku, že si myslím, že to, že by to opravdu mělo být jinak. A to si myslím, že mělo to zadání být jako jasně pojmenováno. Tady se mluví hodně, a už tady taky zmínil jeden předřečník o udržitelném rozvoji. Ten udržitelný rozvoj má v podstatě dva pilíře, nikoli tři. Ten sociální a ekonomický je spolu velmi jasně promísen, že? Protože nemíry práce nejsou peníze a jako není kupní síla na to, aby lidi stavěli třeba, nebo spokojeně žili, aby se zlepšovala kvalita. Ten ekonomický vývoj je poměrně významný a Praha je asi tak trochu hraje na ostrov nejen v Česku, ale i na ostrov ve střední Evropě. Vždycky v nějakém prohlášení objevíme, že Praha je nějaké 7., 8. nebo kolikáté město v Evropě. No to není pravda. Praha je z hlediska města na 40. místě v zemích střední Evropy. V situaci tam započítáváme švýcarská města z toho důvodu, že Švýcarsko není v Evropské unii a když Eurostat nevypočítává za ně ekonomickou výkonnost. To si tady neuvědomil. Samozřejmě je velký problém v tom, že to okolí Prahy je vysáté. Zatímco tedy u těch tradičních metropolí, úplně ideální příklad je tady Michov, tak za hranicima Prahy je tak asi 10 třetícových měst a asi 40 měst zlidicových, který všechny mají svý střední školy, úplnou vybavenost a svý parky, tak jako za hranicima Prahy, přejdete hranice Prahy a zjistíte, že tam není stavěná silnice, jo? Protože rozpočtový určení daní těm obcím nedává žádnou šanci na to, aby
jako mohli rozumně plánovat své investice a své priority. Samozřejmě problém je také v tom, že no, jeden z velkých problémů plánování je rozdrobenost subjektů. A to se týká jak příměstského území, kde ty největší excesy se staly tam, kde se utrhla původní sídlo 80 obyvatel typu Kytnice a za 10 let má 1300 obyvatel, podobné případy jsou opaky, další nebudu jmenovat východní. A podobná situace je bohužel i v Praze, kde některé městské části jako mají samozřejmě rozdílnou odpovědnost, ale chovají se stejně jako ty stočí své městské části a de facto některými svými postoji jako zapříčňujou i ten vnitřní vývoj. Mě to docela překvapilo, těch 30%, nebo 36% se tady padlo, že se realizovalo, je poměrně úspěch podle mého názoru. Podle toho, jak ten územní plán byl relativně napouknut, ale nikoliv ani tak zvůle projektantů, ale to pod stlakou těch městských částí, protože každé městské části, které měly nějaký vazby na některé politické celebrity, zastupitelstvo, tak se snažili tam svůj rozvoj promítnout. Pokud jako se nenajde vyvážený přístup k plánování celku, který bude sledovat zejména priority, jasně pojmenuje a řekne, která je první až třeba 15. tak pak jako ta diskuze je velmi problematická. Děkuji za pozornost. Tak děkuji. A teď bych poprosil pana magistra Vetrovánka, zastupitel Prahy 4, zase na ten pohled městské části. Dobré odpoledne nebo podvečer, děkuji Stuži za pozvání. Já jsem to bral dost doslovně v tom, že to je k zadání územního plánu a musím říct, že hodně z toho komentáře, který jsem měl připravený, tady už řekl pan architekt Durdík, a tak to nebudu vůbec v ničem opakovat, protože to řekl velmi zřetelně, kvalifikovaně a velmi pravděpodobně i lépe, než bych to dokázal já. A já bych se spíš tedy zaměřil na to, co vlastně jako veřejnost nebo jako zástupci veřejnosti chceme už slyšet a vlastně skutečně zadat. Já ještě než se pustím do těch konkrétních věcí, tak vám tady přečtu jednu citaci a nechám vám hádat, kdo ji řekl. V našem plánu z parku konečně zase bude park, protože zeleň v tom plánu vůbec nebude. Zeleň je něco, co nikdo neví, co je, o co se nikdo nestará, co nikomu nepatří. Zeleň je něco, co zbyde, když si nevíme rady. Není to zelená perla roku a nebyl to Václav Klaus. Takže kdo to řekl? Řekl to Roman Kautský, je to z autorizovaného rozhovoru v Lidových novinách, tuším, dá se celý ten zdroj dohledat na internetu. A já to teď tady neříkám z nějakých osobních důvodů vůbec k němu, ale říkám to, že tenhle citát dost bohužel charakterizuje celý ten přístup k tomu novému územnímu plánu. Tady se vlastně nenavazuje, když začnu rovnou třeba tím životním prostředím, tak se vůbec nenavazuje na to, že Praha, třeba jeden z předřečníků vlastně kritizoval, že Praha je nejméně osídleným městem v podstatě, nebo zabydleným. Ale zase ta pozitivní stránka té věci je, že má třeba přes 80 chráněných území, což je nějaká zase hodnota toho města, kterou teda je potřeba rozvíjet a udržet. Ale to nejsou parky, prosím vás, ani jedno z těch míst. To je skutečná příroda, něco, co prosperuje právě díky tomu, že se o to nikdo nestará. A velmi dobře víme, co to je. Není pravda, že nevíme, co to je. To je něco, co tady bylo před tím městem, co se udrželo a co je naprostý unikát a co přesně ten územní plán má ochránit. Takže já tady vidím opravdu obrovské nebezpečí v tom pohrdání těmi nearchitektonickými složkami toho města, které jsou
pro tu naši pohodu a ten klid a život a rekreaci v tom městě stejně důležité jako ta kvalitní architektura, tak jak byla třeba předvedená v tom úvodním článku, kde v zásadě jako s tím nelze polemizovat, že nějakou potřebou, potřeba spíše rozvíjet to stávající město, než prostě dělat radikální zásady. Já jsem asi teď jediný sloužící zastupitel, který byl ještě poslancem Národního výboru hlavního města Prahy. A pamatuji, jak byla vlastně zlikvidována funkce hlavního architekta hlavního města Prahy. A vím, že od té doby vlastně se ten územní rozvoj stává vlastně kořistí té, které zvolené elity, která zrovna dosáhne na tu přípravu územního plánu. A vidím v tom opravdu, že samozřejmě útvar hlavního architekta a hlavní architekt samotný měl někdy tendenci k technokratizaci zase, takže tam taky byly nějaký problémy. Ale rozhodně prostě tady byla nějaká spojující linka, která neumožňovala jednotlivý politický reprezentaci vlastně se chovat k tomu územnímu plánování jako ke kořisti. A je to určitě slovo do debaty, jestli nereformovat vůbec způsob, jakým je územní plánování v Praze chystáno, a jestli by neměla být ta instituce hlavního architekta obnovena. Zpátky k tomu zadání je, tady vlastně neproběhla vůbec k němu diskuze. Neproběhla ani, když byl vydán, jestliže tady nějak mám mluvit za městské části, což bych si vůbec netroufl, tak jednu věc si troufnu. A to je, že městské části v podstatě byly sezvaný v jeden den do jedné místnosti. Den předtím dostali návrh zadání územního plánu a do tří týdnů se k tomu měli vyjádřit. Takže tady vidím starost, aspoň jednu starostku přikyvovat, ale skutečně prostě tohle je fakt. Teď to neberu přesně na dny, ale prostě bylo to méně než měsíc. To k dokumentu, který má založit něco na 20-30 letý vývoj města, je absolutně nedostatečné. A teď, když shrnu to, co říkal pan architekt Durdík v jednom slova, tak prostě je to jenom vágní materiál, to používám naprosto slušný výraz. A já bych v zadání čekal, že se někomu zadá, co se má dělat. Takže jestliže jsem tady začal životním prostředím, tak bych očekával, že se zadá teda, jestli Praha bude městem dodržujícím evropskou směrnici o skládkování, nebo jestli teda se tam bude soukromé skládkovací firmě dál držet územní prostor pro de facto nelegální skládkování. Jestli teda 80 plus chráněných území bude konečně propojeno územním systémem ekologické stability, biokoridory. A nebo jestli teda se na to budeme dívat, jako, jak je tam někde poznamenáno a jak jeden ze zpracovatelů se vyjádřil veřejně, že je to omezování vlastnických práv v těch územích. Pak bych čekal, že se tam budeme bavit i o těch širších vazbách, ale nejenom mezi kraje, jak tady bylo správně diskutováno už dvěma předřečníky, ale že se teda budeme bavit, jestli řeky Berounka, Rokytka, Botič, Ústící, jestli Vltava protékající, jestli budeme z hlediska těch vodních toků spolupracovat s dalšími kraji tak, aby byly tyhle řeky zpátky ososové řeky nebo ne. Horní tok Vltavy nejde, ale Berounka Sázava ne. A čekal bych, že to zadání bude, že se tam prostě zadá, že to tak bude, nebo že to budou průmyslové řeky pro výrobu energie a vodní dopravu jenom. Prostě se s tím nebude počítat, aby se nevrhal s investicemi do toho. Pak bych očekával, že se budeme bavit o bydlení. Ne o bydlení jako právo, to je na větší fórum než jenom město Praha, ale jaký bude mix bydlení z hlediska bydlení veřejného a soukromého, jaký bude architektonický mix bydlení z hlediska rodinný dům, vilový dům, činžovní dům, sídliště a podobně. A že v tom zadání teda bude nějaká aspirace ve smyslu toho zadání bydlení. Tam se to prakticky nezmiňuje. Budeme se bavit o rozvoji, jedna věc je zahušťování města, ale pak je rozvoj těch velkých, malých městských částí územně velkých. Jakým způsobem se vůbec budou rozvíjet? Jak oni se chtějí rozvíjet? A že tam bude zadání, tedy jakým způsobem to dál zpracovat a připravit? Očekával bych, že by ve městě vůbec v civilizaci, která stárne, že se v sociální oblasti budeme bavit
jestli teda stárnutí bude probíhat v rodinách s nějakou asistencí, anebo teda nějaké obdobě starobinců, když použiju ten výraz, který používali naši předkové. A jestli teda pro toto město se bude rozvíjet nějakým způsobem, protože tam prostě jsou potřeba územní rezervy pro to a další věci a musí to být inteligentně naplánováno. A buď to bude jako v krizi po první světové válce, kde už se zrušilo domovské právo, přežilo a prostě lidi šli bydlet do velkorysých starobinců typu toho areálu, kde je dneska Toméra nemocnice. A nebo opravdu se pokusíme dostat dál a bude se to odehrávat v domácnostech a pak k tomu bude muset být nějaké servisní zázemí. A to jsou všechno věci, které v tom zadání už měly být vydiskutovány, měly být v tom strategickém plánu už definovány. A mělo se někomu zadat, aby připravil územní plán s tímhletím. Energetika. Budu končit tomu. Bude se Praha, zařadí se Praha k městům, které se alespoň pokoušejí o nízkou energetickou náročnost, o soběstačnost, o udržitelnou obnovitelnost. A nebo naopak budeme městem, které se integruje do republiky a bude spoléhat na ty externí zdroje. Přikoupíme další mělník a budeme i levý břeh vytápět ze zdroje mimo území. Ale to má být v tom zadání, jestli to město takhle chceme. A nebo chceme na každou střechu solární panel a pokrývat si to hodně z města. To prostě má být v tom zadání. Zdravotnictví. Je to úplně to samé. My tady nemáme vůbec zásadní debatu o tom, jestli to bude centrální obvodní zdravotnictví, nebo jestli se to centralizuje do fakultních nemocnic. A nemáme to jasno ani v té republikové úrovni, ta debata se nevede. Ale z hlediska územního plánu je to poměrně zásadní, protože bude se rozvíjet a vznikat další motoly, anebo prostě se posílí ta funkce těch obvodních středisek, která ještě existují a jsou často na krku městským částem. Obdobně by se dalo mluvit o školství a o dalších věcech. Takže já bych to shrnul tím, že skutečně to zadání je jak z hlediska projednání s veřejností, s městskými částmi, ale i z hlediska přípravy a z toho, že nic nezadává s selháním. A vzhledem k tomu posunu celému a k tomu času, který je, tak bych se vůbec nebál si tu věc zopakovat. Ztratíme tady třeba půl roku, ale potom se posuneme opravdu k zadání, které bude něco zadávat, a k návrhu územního plánu, který budeme moct diskutovat. A možná se konečně posuneme někam k tomu Mnichovu a té Vídni, k té jednomilionové realitě, než prostě těm snům, že doženeme New York a Paříž. Děkuji za slovo. Já děkuji za pozvání, že jsem tady mezi samými nejvyššími kapacitami jako prostý architekt s mnou kanceláří, ale je to asi tím, že v Pravoč se tímhle tím tématem zaobíráme, já tam jsem 2 roky, pravidelně to diskutujeme, takže jsem součástí nějaké komunity, která se snaží té Praze porozumět a sledovat, co se tady děje dobře a co méně dobře. Snažíme mít k tomu kritický, pěstovat takovou tu kritickou diskuzi o tom, co to je, co toto město je, jak má vypadat. O urbanismu se dá napovídat spousta hodin a týdnů a roků o tom, jak by to správně mělo být, protože urbanismus je hodně široký téma a já jsem ten návrh zadání vzal prostě jako 32 stránek textu a tímto způsobem jsem na ně koukal a hledal jsem, co mi tam přijde ani ne tak jako dobře, protože předpokládám, že by měl být dobře, ale spíš to, co mi tam nějakým způsobem přišlo zvláštní, nebo čemu jsem neporozuměl, nebo takže jsem šel jako po tom textu jako takovým. Tak bych teďko se omlouvám, ale já bych vám přečet 3 připomínky, které jsou poměrně stručné a jednoduché, a pak už budu končit, ale rád bych, kdyby se ta debata posunula jako konkrétně k tomu, proč jsme se tu sešli k tomu návrhu zadání. Takže moje připomínka číslo 1 byla doplnit ochranu před hlukem z letiště Praha. Odůvodnění. Pochybnost za předkládaný návrh zadání územního plánu hlavního města Prahy chrání veřejný zájem. Zvuzuje odstavec letecká doprava. Obce postižené hlukem letiště Praha ohrožuje jeho plánovaný rozvoj spojený s hlukovou zátěží.
Z důvodu zaručení ochrany zdraví obyvatel je vhodné text odstavce doplnit v souladu s politikou územního rozvoje o kompletní citaci úkoly pro územní plánování, tedy za A, řešit dopady rozvoje letiště Praha územně na územní rozvoj dotčených obcí, zejména hlukové zátěže, to tam vypadlo, a za B řešit napojení letiště na další druhy dopravy, přednostně kolejovou dopravu. Bylo to vyvolané právě tím, že jakoby v tom návrhu zadání je kladený důraz na rozvoj letiště a ne na to, co to vlastně do toho území přináší za ty boční přidané hodnoty. Připomínka číslo 2, a tuhle tu považuji za v podstatě triviální, ale ty další dvě už jsou trošičku jako v podstatě právního charakteru a jsou takový, že bych i rád na ně byl prostor zaslech nějakou odpověď, nebo protože pokud třeba bych byl rád, že se mýlím, jako, protože je to docela důležitý. Já, takže připomínka číslo 2. Vypustit termíny vztahující se k charakteru území, které se svým rozsahem nevztahují k základní koncepci rozvoje území, jak náleží územnímu plánu. Odůvodnění. Řešit v rámci územního plánu charakter území je v rozporu s paragrafem 43 zákona, kde jsou charaktery území přiřazeny podrobnějším regulačním plánu. Zásady územního rozvoje stanoví základní požadavky, územní plán základní koncepci a regulační plán podrobné podmínky pro využití pozemků, pro umístění a prostorové uspořádání staveb, pro ochranu hodnot a charakteru území a pro vytváření příznivého životního prostředí. Územní plán do paragrafu 43 odstavec 3 nesmí obsahovat podrobnosti náležící svým obsahem regulačnímu plánu nebo územním rozhodnutím. Pražské charaktery lokality vychází z místních specifik a jsou věcí podrobné znalosti území. Územní plán je omezen na stanovení základní koncepce rozvoje území, obce, ochrany jeho hodnot, jeho plošného a prostorového uspořádání krajiny a koncepci veřejné infrastruktury, vymezení zastavěného území ploch a koridorů, zejména zastavitelné plochy a plochy vymezené ke změně stávající zástavby, k obnově nebo opětovnému využití znehodnoceného území, pro veřejně prospěšné stavby, pro veřejně prospěšná opatření a pro územní rezervy a stanoví podmínky pro využití těchto ploch a koridorů. Z tohoto důvodu se domnívám, je třeba se v rámci územního plánu vyhnout administrativně neurčeným termínům charakter území nebo urbání charakter, které dosud díky nezkracovaným regulačním plánům ke škodě města nejsou stanoveny a je nutno se soustředit pouze na koncepci rozvoje území, která na rozdíl od charakteru území je úkolem územního plánu. A připomínka 3, která v podstatě volně navazuje na připomínku 2, je vypustit omezení možnosti zkracovávat regulační plány. Odůvodnění. Snaha omezit vznik regulačních plánů. Cituji, podmínka pořízení regulačního plánu bude stanovena pouze ve zvláště odůvodněných případech po prověření, že pro určité plochy nebo koridory není pro jejich specifickou polohu, význam nebo rozsah možné ustanovit dostatečně určitě podmínky uspořádání nebo využití území. Podle mě to vypuštění regulačních plánů povede k obecnosti neumožňující definici heterogenity charakteru jednotlivých čtvrtí definovaných podrobnou dokumentací, jak je například dobrým zvykem v sousedních zemích Rakousku, Německu, Polsku a Maďarsku. Regulační plány stanovují podrobné podmínky pro využití pozemků, pro umístění a prostorové uspořádání staveb, pro ochranu hodnot a charakteru území a pro vytváření příznivého životního prostředí. Chybí-li zákonem předpokládané regulační plány v daném měřítku, v dané lokalitě, není ani způsob, jak v dostatečné podrobnosti naplnit vůbec ty obecné hlavní cíle územního plánování paragrafu 18 odstavec 1. Předpoklady pro výstavu a dlouhodobý rozvoj území spočívající ve vyváženém stavu podmínek pro příznivé životní prostředí, pro hospodářský rozvoj a poslušnost společnosti obyvatel území a který uspokojuje potřeby současné generace, aniž by ohrožoval podmínky života generací budoucích. Mám takové dvě otázky, které na mě plynou, které mě z toho vyplývají. A tedy, jestli je chyba v tom stavebním zákoně, že předpokládá ty regulační plány, anebo jestli je chyba v tom zadání územního plánu, že přesahuje těch regulačních plánů. A druhou otázku mám, jestli je pravda, že nechceme podporovat tvorbu těch regulačních plánů,
Jak je to vlastně potom, jestli bereme vážně a jestli chceme reformu veřejné správy? To znamená celou tu decentralizaci moci, aby se dostala moc do jednotlivých městských částí. A jestli chceme zapojovat ty občany do rozhodování, protože občan takovému územnímu plánu rozumí částečně, za to těm regulačním plánům, kde už přesně vidí ty domy a ty ulice a vidí tu přesnou strukturu a ten charakter toho území, tak tam on už se k tomu vyjádřit dokáže, ale k tomu, jestli je někde nějaký koridor, tak to rád přenechá odbornějším, populárnějším. Všechno děkuju. Takže děkuji panu architektovi, že jsi stihnul. A teďka bych poprosil Martina Skalského, Centra podpory občanů, občanského sdružení Arlika, aby nám řekl jejich Dobrý podvečer, já taky děkuji za pozvání, protože já bych byl asi velice stručný, že tady většina těch hlavních asi věcí padla. Já bych vlastně možná řekl na začátek spíš jenom takovou jako nějakou pochvalnou trochu věc. Nám vlastně na začátku, když se změnila politická reprezentace a vlastně se začal měnit územní plán a celá ta věc vlastně začala vznikat, tak jsme to vnímali jako určitou naději a pořád ještě trochu vnímáme, protože všichni samozřejmě víme, že v těch mnoha uplynulých letech a volebních obdobích prostě vývoj Prahy do značné míry určovali developeři a ten územní plán skutečně byl předmětem nějakých prostě jako obchodů a podivných praktik a tím konkrétním projevem byly prostě stovky změn územního plánu, které se neustále prováděly a bohužel ještě stále provádějí. Takže ta určitá jakoby snaha do toho vlastně vstoupit a nastavit ten systém nějak celý jinak je asi trochu v tomhle tam jako pochopitelná a vlastně bych řekl, že je docela správná, protože ten systém se prostě za tu dlouhou dobu natolik zamotal a zadřel a vlastně přestal vůbec jako být funkční, že jako je to vlastně jako asi správný krok a je to vlastně velká odvaha těch politiků, že to udělali. Nicméně to praktické provádění toho tedy té změny vlastně v tom územním plánování, které dochází, už tak pozitivně nevnímáme. My jsme vlastně občanské sdružení a nejsme tedy jako organizace odborníků, urbanistů nebo architektů, ale spíš nás vlastně zajímá na celé té věci možnost občanů do těch rozhodovacích procesů vstupovat a vlastně zajímá nás otevřenost veřejných institucí směrem k občanům. A tady vlastně žádnou změnu zatím bohužel nevnímáme. To, jak bylo představeno to zadání, o kterém se tady dnes hlavně asi máme bavit, tak to vlastně nijak nevypočilo z těch předchozích praktik. To znamená, veřejnost dostala běžnou teda úřední 30-denní lhůtu na to, aby se vyjádřila k poměrně složitému dokumentu, psaném opět jakoby docela technickým jazykem. K tomu zadání nebyly žádné prezentace pro občany, ideálně tedy na městských částech, aby lidi nemuseli chodit na magistrát ještě třeba v pracovní době, ale mohli se na svojí městské části s tou věcí seznámit. Neexistuje k tomu ani žádná jako kvalitní webová stránka, která by běžným lajkům umožnila vlastně pochopit, co se teda v tom městě plánuje. A rozhodně bych se podepsal pod to, co tady už zaznělo přede mnou, že v podstatě z toho zadání vůbec není jasné, kam se to město má dál ubírat. To vnímáme jako velký problém, prostě když se to člověk přečte, tak skutečně z toho nevypívá žádná koncepce. To je asi teda další jako špatný vliv. My jsme se nějak na magistrát obraceli už jako předem vlastně tady s tohletou nějakou námitku, že by bylo dobré tedy nějak jako nadstandardně pojmout informování veřejnosti a zapojování občanů celého toho procesu vlastně už od samého počátku, jednak proto, aby se vyloučily nějaké další pochybnosti z těch různých korupčních a lobbystických tlaků, ale právě proto, aby lidé skutečně od začátku toho procesu byli, mohli se toho účastnit, pochopili, o co jde, mohli uplatňovat své připomínky, a tím by se postupně ten nový územní plán mohl stát skutečně nějakým předmětem všeobecné schody a bylo by to asi vlastně dobré, kdyby lidé jako podporovali vlastně nějakou teda koncepci rozvoje města a byli u toho vývoje. To se bohužel nepodařilo, magistrát argumentuje tím, že zákon to neumožňuje, my si myslíme, že to umožňuje, no tak tam se to zhruba asi dostalo, každopádně prostě žádný nestandardní nebo nadstandardní krok, který oproti té 30-denní zákona lhůtě učiněn nebyl a pokud by to mělo takhle pokračovat dál, tak se obávám, že to skončí opět jako by řadou různých jako sporů a prostě nesporami, ale lidé ten územní plán nepřijmou, nebudou s ním souhlasit a tak podobně. Um.
No, na to, co bych ještě tady možná upozornil, je, že vlastně, když člověk čte to zadání, tak nás tam překvapilo, že on fixuje některé problematické, hlavně konkrétní stavby, jako je třeba právě rozšíření letiště nebo problematickou variantu Pražského okruhu, případně dokonce je na Vltavě nový, což si teda myslíme, že zadání nového územního plánu jako by asi nemělo mít úplně svoje místo, ale právě se tam nemluví o určitých prioritách, což by tam naopak zase být mělo. To, co třeba v územním plánu chybí a co tady ještě nezaznělo, tam se vlastně nijak zvlášť nepojednává o tom, že vlastně Praha je obrovská rezervace UNESCO, tedy památky světového dědictví. S tím vlastně ta zadání vůbec nepracuje, bych to je jedna z klíčových věcí. O ochraně zeleně už se tady mluvilo, já si taky nemyslím, že zeleně by bylo nějaké špatné slovo, že by ochrana zeleně neměla být prioritou města, myslím si, že určitě být má. A stejně jako i ten starý územní plán, o kterém se tvrdilo, že je příliš přísný jako z hlediska regulací, tak ani ten neumožňoval vlastně dostatečně ochránit některé cenné zelené plochy nebo plochy veřejného prostranství. A obáváme se, že teď vlastně tím, že to není nastaveno jako priorita toho nového územního plánu, tak s tím opět mohou být problémy, protože tyto plochy jsou prostě pod dlouhodobým tlakem developerů a mělo být určitě jednou z priorit nového územního plánu, aby prostě se s touto věcí nějakým způsobem vypořádalo. Další věc, o které se tu také nemluvilo, tak je v podstatě dopravní situace Prahy, která je v současné době poměrně tragická a nový územní plán zase směřuje k tomu, že bude jako prioritu nastavovat individuální automobilovou dopravu, která nás zavedla nejenom tady do špatného životního prostředí, ale vlastně pomalu vede jako k dost velkým ekonomickým problémům města. Ono se tam sice o tom nějakým způsobem píše, ale není tam jednoznačně nastavena priorita veřejné hromadné dopravy a nebo tedy pěší nebo cyklistické dopravy, opět se tam mluví o investicích do automobilů. Takže v tom výčtu těch problémů by se určitě dalo pokračovat a nechci tady do toho dál zabíhat. A to, co bych ještě jednou zopakoval, je skutečně to, že by město mělo více komunikovat s veřejností a nějak se pokusit, alespoň teď, když to zadání je vypuštěno, třeba alespoň teď to představovat tady lidem a zkusit vysvětlit, co je obsahem. Takže děkuji Martinu Skalskému. Já myslím, že to poslední věta, že je skutečně výzvou jako do diskuze v panelu a doufám teda, že není nic ztraceno a že skutečně dojde to k té možnosti. Teď bychom si teda dali kolečko panelistů a potom budete mít, si připravte otázky, jo? Teď budou jenom takové ty nejdůležitější reakce mezi panelisty. Já bych ale poprosil, dva panelisté budou muset odejít předčasně po 6. hodině. Je to pan architekt Hnilička a pan architekt Durdík. Takže bych poprosil, aby ty věci, ty otázky byly přednostně zatím směrovány hlavně na ně, na ty ostatní věci si potom rozdiskutujeme. Máme to tady do 7. hodiny, takže máte potom možnost ještě diskutovat. Jo, takže... Ale já tady zjišťu, jestli už jsme rovnou. Nebo chcete rovnou, jo? Já bych něco rád doplnil, ale klidně si to zařadím. Tak kde... jestli to, tak samozřejmě to bude jistější. Protože soustředíme tyto tu diskuzi teda na ty, jo, hlavně teda na ty dva panelisty, kteří musí odejít, zopakuji, architekt Hnilička a architekt Durdík, jo. Kdo má těmto dvou, Monzo, ty se hlásíš vždycky, je to skutečně k ním? Jo, tak to potom bude, po 6. hodině bude čas, ale tam se hlásí pan kolega vzadu. Zásadní a ten nejpodstatnější, a to rozdíl ještě pan Štěpánek, ta jednu věc, jak se bude zpracovávat nějaký plán rozvoje, strategický plán pro Prahu, když nemáme jediný strategický plán rozvoje jakékoliv činnosti této společnosti. Za 24 let jsme ho nedali dohromady. A ta právě je ostrov. Já se ptám teda, jestli s tím taky počítáte. Protože jinak je to marně vynaložená práce, peníze a důvěra lidí. Takže je to na vás, pane. Já se přiznám, že to je otázka, která mi asi nepřísluší, protože já nejsem na městě a nejsem tady tím, kdo bude strategický plán ani zpracovávat, ani pořizovat nebo něco takového. Já jsem jenom konstatoval, že
jestliže chceme zpracovat nějaký rozumný územní plán, že je potřeba předtím znát strategický názor politické reprezentace, která by měla směřovat teda to město k nějakým dalším cílům. To, že se strategie obecně na celém republikovém území příliš nepěstují, je asi pravda, ale s tím já teda opravdu moc nenadělám. Já bych to doplnil. Strategie existují, ale většinou jsou založeny v šuplících a nepracuje se podle nich. To je další věc, jo? Ale tady je technická... Technickou architekturu má. Já bych přece nesouhlasil s tím, aby se začalo diskuzí, protože paní kolegové, kteří představovali zadání, nedostali možnost, že se jim to hodí. Nedostali možnost reagovat a já myslím, že by to bylo velmi slušné a velmi na místě. Ano, a navíc pan architekt Hnilička bude dříve odcházet, takže je to jasné. No. Pár slov k inspiraci k těm polním městům. Padla tady New York, padla tady Paříž. Já bych chtěl říct teďko za pana náměstka Tomáše Hudečka, že jsme, a byl jsem tam s ním a ještě řada dalších lidí z Útvaru rozvoje města, byli jsme ve Vídni, kde jsme se vrátili asi před třemi nedělemi, kde jsme shodou okolností mluvili s paní Vasilakou, která je ze strany Zelených a je náměstkyní primátora pro územní rozvoj. Mluvili jsme tam s řadou důležitých lidí, kteří mají na starosti plánování města, bavili jsme se o takových těch každodenních zkušenostech. Takže to byla velice zajímavá cesta na asi den a půl. A na v únoru jsme se vypravili do Amsterdamu, Hágu a Rotterdamu. Zase ten Amsterdam svojí velikostí, zhruba 0,8 milionů obyvatel, je Praze podobný a musím tlumočit teda značení pana náměstka Hudečka z toho, jakým způsobem to plánování v těch městech funguje a byli bychom nesmírně rádi, kdyby se to tímhletím způsobem podařilo. Nicméně máme před sebou strašně, strašně dlouhý kus cesty. Co se týče tématu spolupráce s veřejností, já si myslím, že to je jedno z velmi důležitých témat, který je obecně v naší společnosti podceňováno. Nicméně si řekněme nějaký výchozí stav, řekněme si vlastně, s čím se teď v tuto chvíli, do čeho vstupujeme. My přece nemůžeme říct, že to funguje nějak bezvadně a že se to jako zhoršilo. Já tady osobně teda vidím pozitivní kroky, které nastaly, určitě nejsou ideální a mají k Vídni a Amsterdamu hodně daleko. Nicméně rozvinul se tady docela úspěšný institut ozvučné desky, který nějakým způsobem funguje a myslím si, že velmi, velmi dobře funguje. Rozdělil se trošku v práce s webem, třeba změny územního plánu, které byly vždycky tak zašmodrkané, aby tomu zásadně nikdo nerozuměl, tak se pan náměstek Hudeček snaží ten proces udělat transparentní, aspoň aby se lidi dozvěděli, které ty změny jsou, jak běží, jak se jmenují. A vlastně dají se online na webu sledovat a nějak ty informace jsou dohledatelné. Protože předtím to naschvál bylo zašmodrkané tak, že se vlastně nedalo zjistit, která změna je co, co se děje a jak se děje, takže tady je evidentní snaha tu věc zpřehlednit. Já teda zhodou okolností sedím v komisi změn toho územního plánu a rozdělili jsme si tam změny na typ 1, který přidává zastavitelné území, zastavitelné plochy. A ten je velmi důrazně nahlížen a téměř ty změny by neměly procházet, nebo pouze dáváme doporučení. A pak jsou změny typu 2, kdy dochází k nějakým úpravám v rámci zastavitelných ploch, ty jsou nahlíženy jinak. Tak vůbec už ten princip toho rozstřídění a se mi zdá, že funguje, ale je tam samozřejmě potřeba udělat spoustu další práce. Je tady plánovaná informační kancelář, která by měla vzniknout na Útvaru rozvoje města, která by vlastně měla nějakým způsobem tuto problematiku zpracovat. Jenže upřímně řečeno, když dělám územní plán malé obce, tak tam to zvládnu já jako tvůrce územního plánu nějakým způsobem ty věci vykomunikovat, jenže komunikujte s milionem lidí. Jo, to je jakoby technicky dost důležitý, dost jako zásadní otázka. Třeba ty lidi v Vídni mají zřízené Europa Forum Vín, která tohle to má na starosti, je to organizace, která vlastně tady v tom pomáhá a spolupracuje. Byl by to řekněme nějaký ideál, doufám, že ta cesta tímhle tím směrem půjde, ale je to dlouhá cesta. A já bych tady vás chtěl všechny poprosit, jestli máte nějaký konkrétní nápad, jak to udělat lepší, prosím, pošlete.
Protože tady jde i o takovou jakoby technickou záležitost, jako kolik lidí, jak to má být, protože nestačí jenom jako přijít a říct, je to špatně. Zkuste prosím říct, jak to má být správně, a pak se, já myslím, že pan náměstek Hudeček si rozhodně na to, když ten nápad bude nějakým způsobem koncipován, tak si na to rozhodně najde čas, anebo to pošlete mně, a já to budu tlumočit dál, protože mě osobně to velice zajímá a myslím si, že to je dost důležitá věc. Vezměte mě za slovo, ale prosím, zkuste mi poslat nějaký jako nadměr, jakým způsobem by to mělo být nastaveno. Ale jako technicky, bavíme se skutečně o technickém problému, jak komunikovat s milionem lidí tak, aby všichni byli spokojeni a uspokojili se jejich jako nároky a potřeby. Já to vidím jako velice zásadní věc a inspirace z těch vyspělých zemí existují a modely na to existují. Nicméně to je to o lidech, je to o penězích a je to o přenastavení těch procesů a rozhodně to nejde ze dne na den, protože řekněme si upřímně, ta snaha tady do posad byla jako hodně utopená. Pak jsem chtěl říct něco obecně k tomu novému a lepšímu plánu. Já nevím, od koho ten článek byl, kdo to napsal. Chtěl bych říct, že by ten plán měl být jiný. A to v tom směru, že on by se měl vzdát vlastně toho centrálního plánování. Vlastně té představy té centrální komunistické ekonomiky, kdy vlastně z jednoho místa já jsem schopen nějakým způsobem řídit společnost, jak se má vyvíjet, a říkat, co kde a jak bude. A řeknu příklad jako z domy, protože když stavíte dům pro nějakou konkrétní náplň, tak trvale udržitelný dům je takový, který dokáže tu náplň v průběhu svého života měnit. Když to dokáže, a to je dost zásadní otázka, protože když postavím dům specificky pro nějakou konkrétní činnost, ta konkrétní činnost funguje v nějaké konkrétní společnosti po nějakou konkrétní dobu, tak se ale po nějakém čase změní, protože se společnost logicky proměňuje a mě to najednou přestane fungovat. A pokud já jsem nucen po 20-30 letech ten dům zbourat, tak je špatně. A je trvale neudržitelný, protože jsem vynaložil extrémní množství nákladů na to, abych postavil dům a on mě vlastně najednou přestává fungovat, protože se mi ta náplň mění. A trvale udržitelný dům je takový, který dokáže vlastně ty věci v sobě míchat. To znamená, jednou v něm můžu mít kancelář, jednou v něm můžu bydlet, jednou si v něm udělám ordinaci. Je vlastně zajímavé, že ty čtvrtě z 19. století, ku podivu, z tohoto titulu fungují nejlépe. To znamená, je namísto toho, abychom direktivně určovali, kde co musí být, a tady bych se velice ohradil proti vaší představě, že by územní plán měl definovat, kde budou starobince, že by měl vlastně definovat mix bydlení, rodiny, bytovek, že by vlastně měl definovat nějakým způsobem rozvoj zdravotnictví. To na to jako ten územní plán nedošáhne. Já jsem přesvědčen, že územní plán by měl definovat jakousi strukturu toho rozvoje, jak by se území mělo vyvíjet a právě, že by tady to promíchanost a tu vlastně tu proměnost měla vlastně udržet. Protože co je důležité, je vlastně, jakým způsobem je udělaná struktura města a jak by se měla a jak se dokáže v průběhu času proměňovat. V téhle souvislosti bych ještě chtěl říct jednu důležitou věc. Prosím, když kritizujete Romana Koupského, přečtěte si jeho knihu Elementární urbanismus. Elementární urbanismus Roman Koupský. Protože když se budete pouštět do jeho kritiky, bylo by minimálně dobře, kdybyste znali jeho myšlenky. Já bych řekl, že tady je dost důležitá věc, kterou on razí, a to je, on vlastně mluví o první čáře urbanismu. Říká, že to je to v územním plánování to vůbec nejdůležitější rozhodnutí, kde stavím a kde nestavím. A on nemá rád slovo zeleň z toho důvodu, že ten pojem se v průběhu času vyprázdnil. Já osobně s pojmem zeleň problém žádný nemám. Nicméně jeho kritika jde spíš směrem tomu, že je potřeba nazývat ty věci, jako co jsou zač. Buď je to park, stromořadí, zahrada, a vlastně pracovat jako s pojmy, které jsou konkrétní. Protože je bohužel pravda, že máte často v plánech třeba pojem izolační zeleň, která ve výsledku, když tam se fyzicky přijdete na to místo podívat, tak jsou to nějaké keře, ve kterých jako vlajou igelity. A jeho názor je takový, že je vlastně potřeba vymezovat ty pojmy a my se mluvíme o těch chráněných krajinných oblastech, on vlastně mluví o krajině, on mluví o krajině ve městě a ten princip právě té kompaktnosti spočívá v tom, že když se nám podaří udržet kompaktní město, tak udržíme tu volnou krajinu za městem.
A já jsem zhodou okolností byl Ondřejem Liškou zván na jednu akci od strany Zelených soukromě asi před nějakými dvěma lety. A tam, když jsem řekl tuto myšlenku lidem v sále, tak vlastně byli hrozně překvapení, že když se podaří stavět kompaktní město, které ale je vlastně s trochu vyšší hustotou osídlení, tak se vlastně podaří město udržet v nějaké hranici a podaří se uchránit tu krajinu za městem. A to má, myslím, význam. Krajina už ve městě totiž, to je to, v čem se právě... A o krajině ve městě, kdybyste si přešli do Romana Kouckého, tak on o krajině ve městě přímo mluví v té knize Elementární urbanismu. Já můžu potvrdit, že od pan docent jako někdy mluví tak velmi, bych řekl, obrazně, buď obrazně, anebo chce možná provokovat, nebo vyprovokovat nějak toto. A je pravdou, že některé ty termíny jsou příliš obecný, takže je potřeba se dívat na ten smysl a je fakt, že když se potom člověk podívá do těch některých věcí, které prostě publikujou, tak tam s tímto pracuju a skutečně pracuju s tím zahuštěním v té staré části městské a velmi dobře říkají, že je potřeba nechat teda to, co je přírodní v těch vnějších částech města například. A rozhodně bojují proti té urbání kaši, konec konců tady je autor i publikace, že jo, pokud vím, když jste spolupracovali na nějakých těch vědeckých pracích a tak v této oblasti. Takže toto si myslím, že je jako velkým přínosem toho celého. Jo? Ale teďko je otázka toho zadání, že tam je všecko řečeno ve velmi takové obecné formě, že se to potom může bohužel vykládat různě. A to zase jsou jako pravdy, co tady bylo řečeno, od dalších pánů architektů. Takže já bych nechal ale slovo vám, já jsem tady ještě. Já bych úplně stručně před ten závěr úplně zjevně spěl ke mně. Tak já bych tady opravdu oddělil úplně zásadně dvě věci. Jedno je nějaký filozofický a odborný zázemí těch tvůrců. A to je prostě věc, která je poměrně bohatý diskuzi a kde se třeba prostě, já to nebudu kvantifikovat, ale ve spoustě těch filozofických věcí prolínáme. A druhá věc je, proč tady jsme, to je to zadání toho územního plánu. A to zadání územního plánu vůbec nic těch filozofií v sobě neobsahuje. Nebo až na úplný vzácnosti. Je naprosto vágní, naprosto nedostatečný. A hlavně vůbec žádnou přípravu žádného územního plánu nezadává. To je jeho úplný selhání. A všechno to, co já jsem tady dával, tak pokud jsem byl poslouchán, tak já jsem tady neříkal, že územní plán má mít zakreslený místa, kde mají místa rovnice. Já jsem říkal, že tomu zadání má být před tím diskuze, kdy se vlastně budeme bavit, jakým způsobem se město vůbec bude s tím stárnutím vypořádávat. A to potom překreslíme do strategického plánu a pak někomu zadáme zadání územního plánu, aby se to územní plán nějakým způsobem objevil nebo neobjevil. Takže ty moje připomínky byly skutečně kritikou zadání územního plánu podle mě velmi nepovedeného a ne nějakou filozofickou polemikou s panem architektem. Děkuji. Dobře, takže pan architekt. Já jenom krátkou reakci tady na pana architekta Hniličku. Samozřejmě vy vnímáte to území v trošku rovině regulačního plánu, protože vnímáte v té podrobnosti, kde už jsou ty konkrétní ulice, kde už jsou ty konkrétní náměstí a kde už je teda ta hierarchie, struktura, zástavby jasná. Ten územní plán má nějakou nadstavbovou koncepční rovinu, která tohle to trošičku smazává. A musíte být schopen se oprostit od tohohle toho spodního patra, podívat se na ten rozvoj města, která v té makro rovině, která bude asi trošku jiná. Využívání kompaktního města je samozřejmě naprosto správně, tady s vámi naprosto souhlasím a mělo by se upřednostňovat kompaktní zástavba městská, ale s určitým standardem. A ten standard této zástavby zasedají ty plochy zeleně, které jsou oni teda zakomponovány. A jestliže si dneska někdo představuje kompaktní zástavu, takže se ty zelené plochy, které jsou tam, zastaví, tak to je prostě úplný nesmysl.
ale v tom asi spolu samozřejmě si naprosto rozumíme. Já jenom jsem byl docela překvapený, já jsem byl nedávno na projednání a představení studie na urbanizátory, které pořizuje rozvoj města, a tam byla představena myšlenka, že původně zamýšlená parková plocha, která je v těch Bubnech, bude naprosto vypuštěna, bude to kompletně zastaveno. A bylo to odůvodněno tím, že velké plochy zeleně rozdělují město. Musím říct, že se jednalo o plochu 3,5 hektaru na Zubarském nádraží, a což je teda méně než polovina Karlova náměstí. Ale tak to jsou možná nešťastní výroky, které potom trošku zbuzují nedůvěru k tomu, jakým způsobem se k tomu městu chce přistoupit a jakým způsobem se hodlá ten územní plán připravovat. Upřímně řečeno, myslím si, že jestliže se pouštíme do zástavby tak obrovského území, jako jsou Bubny zátory, tak samozřejmě ten podíl té země tam musí být. Z toho to město nemůže fungovat, nemůže dýchat. Notabene je to jedna z nejhorších poloh z hlediska ovzduší v Praze, protože to je velmi těžká inverzní poloha, celá Kotlina Vltavy je velice špatně vyvětrávaná. A tyhle ty otevřené plochy zeleně tomu můžou pomoct a můžou na pomoc teda provětrávání toho území. Takže to je jenom jako taková poznámka, která mě napadla při tom kompaktním městě, že ano, je potřeba ale zejména využívat nevhodně využitá území, přestavová území a tam teda dosáhnout úplně jiného standardu, jiné funkce, ale plnohodnotnou městskou strukturu, která samozřejmě obsahuje i tyhle ty nadstandardní plochy zeleně a podobně. Děkuji, nevím, jestli paní ředitelka ještě nechce využít možnosti vyjádření se, protože tady bylo hodně k tomu zadání a potom už bych vyvolal, nebo by ještě tak. Já bych možná jenom doplnila to, co tady pan architekt Budík neví, já jsem se tedy nezúčastňovala zpracování ani projednávání těch Bubnů zátorů, ale moje kolegyně byla teď na ministerstvu životního prostředí, kde bylo jasně ze strany orgánů životního prostředí řečeno, že takhle ne, že ty plochy zeleně musí být zachovány, takže se ta studie bude muset opravit, takže tady ještě jsou orgány ochrany přírody, i když projektant někdy třeba opomene nebo má jiný názor, které si tyto věci ochrání a uhlídají. Chtěl a potom už. Já bych chtěl, že z těch otázků už jsem vznesl, jenom jsem na ně nedostal odpověď. Otázku už jsem řekl, akorát jsem dostal odpověď, jak je to s těmi regulačními plánama, s tou hranicí mezi územním plánem a regulačním plánem, protože mně přijde, že ten návrh zadání tu hranici velmi silně rozostřuje. A pokud to nebude jednoznačně řečený, co teda jsou, co je vyšeno těma charakterama území, tak v podstatě, myslím, nebo aspoň pro mě to bude velký důvod k nedůvěře vůbec k tomu návrhu zadání. Protože já si pamatuju, že byla snaha loni, aby územní plán nahradil i zásady územního plánu. Teďko má nahradit nebo trošku vytěsnit tvorbu regulačních plánů. A v podstatě vy říkáte, že se jedná o decentralizaci, ale tady v podstatě se jedná o velmi intenzivní snahu centralizovat všechno do jedné mapy. A vlastně ty rozhodování, které by se měly vyhrávat na městských částích, nebo naopak pak někde na univerzitách okolo těch koncepčních věcí, se najednou budou řešit všechny jako v územním plánu. Jak je to teda s těma regulačníma plánama? Dá se jim volno, nebo je nahradí územní plán? To, co dneska máte, zadání územního plánu, tak je jasně pro zadání územního plánu. V případě, že některá území, která územní plán nedořeší, tak musí být už ve vlastním návrhu
toho metropolitního územního plánu vyznačeno a popsáno, na která území se budou zpracovávat územní studie a reguláky a dokonce podle nového stavebního zákona musí být už v návrhu projednávaného metropolitního plánu zadání pro regulační plán na to určité území. A jestliže v případě zpracování územního plánu Prahy se objeví nutnost, bude to určitě na nějaké rozvojové plochy nebo plochy přestavbové, nutnost pořídit v budoucnu regulační plán, tak to bude vyznačeno v rámci toho zpracování návrhu. Ještě zeptám na ty charaktery. Co je myšleno charakterama? Já bych jenom k těm ještě regulačním plánům doplnil to, že skutečně se nedaří v současné době nějakým rozumným způsobem projednat. A proto tam byla ta věta a spíš by měly naše otázky a postřeji směřovat potom třeba ke změně toho procesu těch regulačních plánů. Ale to nebudu. Jo. Ale když se teď byste se ptal potom ještě na další otázky, tak co jsou s tím charaktery? Tak tam v tom zadání, pokud jsem si to dobře pamatuju, bylo mluveno o charakteru lokality a o lokalitách jako plochách, které se budou vymezovat, bude určen její charakter, struktury zástavby a toho, jakým způsobem ovlivní kvalitu sousedství a kvalitu pobývání v tom území. Takže to neodpovídá charakteru zástavby v regulačním plánu, kdy se pohybujeme opravdu v jiných měřítkách. Když prostě skáčeme z měřítka 1 k 1000 do měřítka 1 k 10 tisícům a potom rozlišovací schopnost a to, jak nazývám na to území, musí být skutečně jiná. A proto chápu i ten novitek, který je teď v současném novelizovaném zákoně, aby opravdu jedna dokumentace odpovídala rozlišení a měřítku. Tak jak vnímáme, dívám se na to území, jako chápu. A zcela si shodneme všichni, že je potřeba rozlišit. A chápat tu rovinu, že někde rozlišují v tom metropolitním pojetí možná trochu, ano, si ten plán přivlastní na to jméno, kterému nenáleží, ale je ta snaha opravdu se dívat na tu velkou koncepci toho hlavního města Prahy a potom mít, kde je to potřeba, ten druhý stupeň, v případě další územní studie a regulační plány a ještě další potom prostředky, kterým je možné upravovat a regulovat chování lidí v území a subjektů. Tak ještě, ale krátce teda. Jenom krátce. No. Mě tam opravdu jde prostě o psaný slovo, jo. Jde o to těch 32 stránek a třeba Pavel Hnilička se, jestli jsem si dobře všiml, úplně vyhýbal slovo charakter a používal slovo struktura zástavby. Jestli by bylo dobrý opravdu ten slovo charakter, které je zavádějící a který opravdu trošku implikuje to, že bude tendence nahrazovat ty regulační plány, nahradit prostě slovem struktura. Mě právě to, co pan kolega říkal, to mi velmi jako tam dráždilo, nebo mi nebylo také jasné. A zvláště pak to slovo lokalita. Pojem lokalita, lokalita versus charakter, to je to, čím chcete jinak uchopit území. Když jsme dělali kdysi územní plán, tak vymezování nějakých celků určitého charakteru, když řeknu ten slovo, to slovo bylo velmi obtížné v Praze a pokaždé to bylo něco jiného. Můžete říct, jak velká bude lokalita, nebo jednou to budou tři domy, jako se běžně používá ten termín, a nebo to bude půl Prahy. Nadsázka. Tak prosím. Já neodpovím, jakou bude mít velikost, protože bude jich do tisíce v Praze. Říkal pan docent Chodůcký. A měli by postačit k tomu, aby skutečně popsali charakter lokality a zástavby a rozlišili to, které území je převážně nějakého způsobu využití a nějakého charakteru, nějaké struktury a na druhé straně není. Dovolí to například na sídlištích vymezit ty parkové plochy, které tak byly projektanty kdysi koncipovány.
a může hrozit jejich případná zástavba. Bude jasně vymezeno, co je opravdu tím důležitým a co utváří to území z hlediska i prostorové struktury. A nejenom ale prostorové struktury. Jestli takhle stačí odpověď. Teďko bychom teda přikročili, protože je tady spousta zvednutých rukou, čili uděláme to tak, že si dáme jednu rundu. Když tak zběhujte ty otázky, řekněte teda, na koho to je, ale říkám, teď jsou už, máte poslední příležitost na naše dva panelisty, a sice na architekta Hniličku a architekta Durdíka, jo? Takže pokud možno v této rundě směrovat spíše na ně. Čili kdo se teď teda hlásí znova? Vy jste se hlásil, ano? No tak vzájemně byste byli za sebou nějak. Dobře, takže děkuji za slovo. Petra Nejchrtová, občanské sdružení Čtyřka občanská. Směřovala bych svůj dotaz na pana architekta Hniličku a na pana inženýra Heinze zároveň. Znovu bych se vrátila ke zpracování strategického plánu, protože nezdá se mi, že by bylo šťastné zpracovávat územní plán a strategický plán zároveň, jakkoliv jste říkal, že to lze. Osobně se domnívám a myslím, že mě i někteří další podpoří, že strategický plán jako strategický dokument je záležitost politická a zásadní a měla by být projednána jako první. Jako takový důležitý dokument by to ovšem mělo být projednáno nejen politickou reprezentací v koalici, ale k projednávání by měla být přizvána i opozice, abychom se nedostali za 1,5 roku do situace, že se změní vedení radnice a bude se celý proces opakovat od začátku. Takže bych se velice přimlouvala za to, aby strategický plán byl zpracováván a projednáván jednak tedy koalicí, která je na magistrátu, na hlavním městě Praze, dále tedy opozicí na hlavním městě Praze a aby byla přizvána i opozice a další politické strany městských částí. V této souvislosti ovšem podotýkám, že je nutné, aby strategický plán byl projednán i s veřejností, protože... Prosím vás, jestli se můžeme soustředit poměrně krátké vyjádření, jo? Prostě takto, když budete mluvit vy, tak se nedostanou ostatní otázka. Já to považuji za velice závažné, hlavně s tou veřejností, protože strategický plán v současné době, ten stávající, pokud ještě platí, tak vychází především, cituji, z potřeb občanů hlavního města. Pražanům byl a bude prostřednictvím zástupců různých občanských sdružení a nevládních neziskových organizací vytvářen prostor k účasti na přípravě strategické koncepce města. A hledají se cesty, jak je efektivně zapojit a tak dále. Když jsem byla na besedě o zvučné desce, tak tam zpracovatel strategického plánu jasně deklaroval, že s veřejností nepočítá, takže byla bych ráda, aby vy jste se pánové k tomu vyjádřili a nějakým způsobem se snažili najít tu možnost, aby veřejnost se mohla projednávání strategického, vůbec zpracování strategického plánu zúčastnit. A žádal jste tady nějaké typy k vylepšení komunikace s veřejností, tak já bych měla takový návrh. Přizvat, otevřít prostor o zvučné desky občanským sdružením a my se rovnou tedy hlásíme. Děkuji. Další dotaz, doktor Gamela. Já se omlám, já budu se budit, tak jenom krátkou poznámku. Já předešlu, že jsem v lednu byl přizván spolu s 4 dalšími lidmi ke zpracování strategického plánu a ty práce se rozbíhaly, jsou rozběhnutý a myslím si, že je škoda, že tady není jak architekt Koucký, tak Tomáš Ctibor a že ty, byl ten koncept, který tady před mnou vyvstává, není v plný obraz. Já souhlasím s tím, co tady bylo všechno řečeno. Řeknu jenom jednu poznámku, že nemám žádný titul k tomu, abych tady tu situaci popisoval a vysvětloval, tak řeknu jenom svůj perspektivu. Já osobně, protože jsem byl na ozvučné desce, myslím jednou nebo dvakrát, když jsem byl osloven, tak jsem si říkal, jestliže ta radnice se rozhodla za externistům zpracování strategického plánu, tak je potřeba se musí o to pokusit. A ta situace, kterou pozoruju, je následující, a to tady nebylo řečeno. Poslední strategický plán pořádně byl zpracován za architekta Kasla
za primátora architekta Kasla v roce 97 nebo 8. 2008 je poslední verze. Moment. 97. 97 nebo 98. Posléze Bémova radnice tu studii pouze aktualizovala, doplňovala tam takové věci jako olympiádu a podobné. A pokusila se vyvolat proces se zpracováním nového plánu a byla neúspěšná. Proto pokud jsem pochopil, ta stávající radnice, ať mě pan kolega od radního opraví, protože to měl říct, myslím, byl zastaven ten proces, který nastartoval ještě Bémova radnice a spustilo se to znova. Proto vlastně se dostala do souběhu práce na strategickém plánu a metropolitním plánu. A ještě dodám jednu chybějící informaci, že když myslím, že Cibor nastoupil do útvaru rozvoje hlavního města a s doktorem Berlínem, tak se zjistilo, že Praha neměla zpracovaný operační plán v lednu. Takže prioritně se zpracovával operační plán, aby vůbec měla Praha strukturální pomoc. To znamená, to je ta výchozí situace, kdy de facto původní originální zpracovaný strategický plán pro hlavní město byl z konce 90. let. A posledně, tak jak ten vývoj tady probíhal, jak se radnice ho de facto neglektovala, rozbíhala na tom útvaru, jsou k dispozici velmi zajímavé analýzy hodnotící toho, jak se neplnil ani předchozí územní plán, jakkoliv má statut zákona. Musím říct, že tam je velké množství studií, analýz a doporučení. I já, jako když budu mít na starostu sociální oblast, a my to budeme dělat komplet, tak tam je strašná spousta data a informací. Ale v podstatě s nimi nikdo neměl zájem na té radnici pracovat. To znamená, já bych velmi doporučoval to, co říkal pan kolega. Dobře. Teď se ten proces startuje nově. Já docela mám respekt vůči té radnici, že ho nastartovala a rozhodla se, že ho se rozhodla do určité míry pustit z ruky a už končit. A myslím si, že taky to zadání toho plánu nemusí být úplně nejšťastnější, protože se snaží otevřít ten prostor. Řekl bych, že paní ředitelka to mohla vysvětlit tenhle proces jako ještě důkladněji. A bylo by dobré, kdyby asi všichni ti, kteří na tom pracují, a třeba za nedlouho ta radnice spadne a skončí to a odejdeme. Já tam nejsem, já jsem tam jenom externě. Ale aby se snažili pomoct tomu, aby se ta věc zrodila. Protože jestliže se nezrodí, a znovu říkám, já nemám žádný mandát, teď jsem se bavil tady SMS-kama se Ctiborem a s Berlínem k tomu, abych ten proces popisoval, takže ho nebudu popisovat. My jsme hodně daleko za ty dva měsíce. Opravdu v přípravě, v koncipování toho strategického plánu. Není pravda, že se nebude komunikovat s veřejností, bude, jakmile na to budeme připraveni. Ale chtěl bych zdůraznit, že buď to bude souboj mezi těmi, kteří se to pokouší rozpohybovat a těmi, kteří do toho budou, abych tak řekl, dávat opravdu. 6 hodin 5 minut, naši budou odcházet. Takže tolik jenom moje informace, mě třeba překvapuje, že Petr Štěpánek to neví. A já se omlouvám, já musím odejít, tak já jsem Můžu faktickou poznámku? Faktickou, ano, ale skutečně ano, pan Ctibor skutečně řekl, že z veřejností se u strategického plánu nepočítá. Tady je paní starostka, která už se taky dlouho hlásí, tam si je dlouho hlásící se, čili prosím. Můžu ještě to doplnit tady k tomu strategickému plánu, abych chtěl jenom tohle se potvrdit. Samozřejmě můžeme si představovat jako ideální svět, ale musíme opravdu vycházet z nějaký reality, která prostě je taková, jaká je. A skutečně za primátora Bema se ty věci docela úspěšně pošlapávaly. A to je snaha nějakým způsobem nastartovat, je potřeba prostě nějakým způsobem začít. A kdybychom teď nějakým způsobem 4 roky dělali strategický plán, tak se vlastně něčeho jako nedočkáme. Není to ideální pozice, souhlasím, ale není jiný východisko, je potřeba to dělat zároveň a spolu. Řekl Tomáš Cibor, že se nebude komunikovat s veřejností, to by mě docela zajímalo, jestli by byl schopen tohleto potvrdit. Já tomu nevěřím, protože já jeho stanovisko znám, že není pravda, a on se o to docela zajímá. Určitým vzorem je nám, řekněme, Amsterdam, který má nějaký plán, strategie, vize, který je jako velice stručný. Co je problém ještě toho současného strategického plánu, který je z těch 90. let, že on je hodně dlouhý a je málo srozumitelný. A ta vize
toho budoucího plánu je vlastně určitou stručnost a srozumitelnost. Já do toho teď vstoupím, protože jsem dlouho dělal strategické plánování, například i na úrovni jako celého státu. Jo. Na druhé straně ale máte možnost začít strategickým plánem a v těch zásadních věcech, když budete mít první výsledky, tak začít územní plán. Jo? A ne to dělat takto, že spíš vlastně víme víc o tom územním, nebo teda teďko je tady zadání toho územního toho, ale ten strategický plán nějak jako je pozadu. Jo? Takže to ale se omlouvám, pokládal jsem za nutné do toho vstupit jako s jednou z jiných doporučení. Ale je tady... Ještě jsou skutečně občanská zložená přítomná. Ano. Tady paní starostka už se dlouho hlásí, tam se zjistí hlásí paní kolegyně. Pardon, no. Vrátila tu diskuzi zpátky od strategického plánu, kvůli kterému jsme se tady nesešli, zpátky k zásadám územnímu plánu, kvůli kterému jsme se tady sešli. Já jsem starostkou městské části Praha Slivenec a mohu vás ujistit, protože dennodenně mluvím se spoustou lidí, že občany strategický plán absolutně vůbec nezajímá. A oni upřímně řečeno moc nezajímají ani ty zásady. Aspoň ne ty, které jste teda vysepsali. Já jsem ty zásady poslala všem našim zastupitelům, poslala jsem to komisí, oni to přečetli a řekli, co to je, co s tím máme dělat. A já jsem říkala, máme na to do 14 dnů odpovědět. A oni říkali, no jo, ale tomu není vůbec rozumět, tam není nic konkrétního. Že se těšili, že už konečně dostanou nějaký nový návrh územního plánu a ono furt nic. Protože to, co ty lidi opravdu trápí, je to, že územní plán obce Praha, konkrétně třeba v naší městské části, ten územní plán je 13 let starý. On vůbec neodpovídá. My nutně potřebujeme nový územní plán, podle kterého by se lidi mohli řídit. Protože jestliže, já teda nevím, jestli u vás se někdo někdy řídil strategickým plánem, ale dělají stavební úřady něco někdy se strategickým plánem, no nedělají. Ani s těma zásadami nebudou nic dělat. Ale u nás se tím vůbec neřídějí. Řídějí se územním plánem. A když prostě v územním plánu je namalovaný pyžamo, to znamená, že je to k zástavbě po roce 2010, tak si občani mylně myslí, že to je k zástavbě po roce 2011. A teď se ukazuje, že to může být k zástavbě po roce 2050. Třeba, protože to je taky po roce 2010 semanticky vzato. Že? A oni jsou z toho velmi nešťastní, protože by chtěli stavět, protože to, co vy jste tady říkali, že se vyčerpal kupní potenciál lidí, to není tak úplně pravda. Ono se prostě vyčerpali dostupné pozemky, což neznamená, že se vyčerpaly všechny plochy, které jsou označeny jako obytný území v té třeba lokalitě, ale vyčerpaly se ty, kde to někdo je ochotný prodat. U nás dochází třeba k velmi paradoxnímu jevu, že fůra lidí by chtěla stavět, ale nemá kde, protože nejsou pozemky, a protože tam, kde naopak to je určeno k zástavbě, to vlastní sedláci, kteří už jsou tak říkají za vodou a prostě rozhodně to prodat nechtějí a šetří to pro vnoučata a podobně. Tím vznikají taky ty velké díry v té zástavbě, které jsou potom neefektivní, neekologický a tak dále. Takže já bych jenom poprosila, abyste teda ty zásady nějak konkretizovali, protože opravdu jsem se z nich pořád nedověděla, jak ten územní plán bude dělaný. Jaký je rozdíl mezi zastavitelným a nezastavitelným územím? Z technického hlediska je přece každé území zastavitelné. My můžeme zastavět Hradčany, když budeme chtít. Kdo to bude rozhodovat? Architekti, politická reprezentace, jestli politická reprezentace, tak pán sám já zlé pryč. Prostě tyhle ty věci nejsou jasné. Já jsem doufala, že se je tady dovím, ale zase jsem se nedověděla. Na tom semináři, co jste pořádali na magistrátě, kde říkal Petr Štěpánek, že jsme na to měli 14 dní, tak to je pravda, ta doba byla šibenční, ale ona vzhledem k tomu, jak je to nekonkrétní, to celkem i stačilo. Takže tam vzadu už se dlouho hlásila kolegyně. Ano. Já jsem v debatě že nevím, jestli tady dostatečně padlo, že vlastně o tom metropolitním plánu se bude hlasovat dvakrát. Což vždycky to hlasování je situace, kdy vlastně se dává nějaký mandát pro ten další postupový krok. A z tohoto pohledu je podle mne to zadání naprosto jaksi takovým, kdyby bylo schváleno v té podobě tak, jak je, tak je to vlastně naprosto
bianko šek, ale zároveň to, že se to vůbec takhle poslalo a uvažuje se o tom, že by se to mělo schválit v takto obecné podobě, tak je to jaksi velmi arrogantní vůči všem, kteří by se k tomu opravdu měli vyjádřit a jak by to zadání mělo vypadat, protože pokud nemáme, a říkáme tady jaksi dobře udělaný strategický plán, pak potom podrobnější by mělo být právě to zadání, které bude specifikovat opravdu zadání pro zpracovatele, jak by ten územní plán měl vypadat. Čili přijde mi, že v dané chvíli je nutné se vrátit o krok zpět a jaksi znovu tento zadání dopracovat tak, aby skutečně tím zadáním i případně pro další politickou reprezentaci vlastně bylo. Jo? Protože jeden, ještě druhá věc, kterou jsem chtěla říct, problém je, že se dost často vždycky snaží jako to uspěchat. Bylo to za Véma, který si dal jako úkol, že vlastně během 4 let zpracuje nový územní plán. A teď vlastně mám pocit, že se ten proces zbytečně uspěchává zase díky vlastně nerealistickému cíli zpracovat za ty 4 roky něco, protože kdyby se dejme tomu zůstalo u toho, že se zpracuje metodika a že se připraví opravdu dobrý návrh toho zadání, tak je to hodně velký úkol a jako je mnohem realističtější, než že se teď takhle jako spěchá a podle mě se nikam tímto způsobem nedojde. Jako ještě poslední, teda se tady inženýr hlásí moc dlouho a pak budeme tady hodně. Já jenom bych chtěl odpovědět paní starostce. Když se takhle ptala na prostě ty procesy a to, že bych chtěla mít územní plán, zastavitelné území vymezuje územní plán a čáru zastavěného území v prvé řadě a potom čáru zastavitelného území. To probíhá standardním způsobem legislativním sporu zastupitelstvo. A potom stavební úřady rozhodují o tom, jak se v tom území máme chovat. A kéž by jsme rozhodovali, kéž by všichni rozhodovali i podle strategického plánu, kéž by všichni rozhodovali na základě celého textu územního plánu. A nejenom prostě některých dílčích částí a dílčích výkresů a dílčích regulativů. Kéž bychom měli snahu opravdu se na tu věc podívat jako jinak a dívat se vlastně ne zpátky, ale do budoucna. Já plně rozumím, že potom tomu vašemu problému, že prostě někde zůstávají místa, někde zůstávají nezastavěná místa, ale jsme ve společnosti, která prostě nechce direktivně říkat, nejdříve zastavíme toto, pak toto, pak toto. Mohli bychom to dělat, pokud bychom měli na to ty pozemky vykoupit. Já si dovolím dvě poznámky k těm dvěma posledním řečníkům též. Bylo tady řečeno, že zadání je bianko šek. A je to úplně přesný termín teda. A jestliže to zadání slibuje, že územní plán nebo metropolitní plán bude v souladu s tím a tím, a já nevím, jaké to a to bude, jak to můžu slíbit? Já přece nemůžu slibovat dopředu, že něco bude souhlasit s něčím, o čem nevím, jak bude vypadat. To je naprostý nesmysl. Jestliže jsem si tady četl ty odpovědi, které tady byly na ty otázky, kde bylo řečeno, že udržitelný rozvoj bude plně respektován, naprosto vyvážené všechny pilíře, já teda jsem na to zvědavý. Jako vzhledem k tomu, že Praha je tak složitý organismus a má takovou spoustu všech různých aspektů, které se promítají do jeho života, netroufl bych si říct, že dosáhnu naprosté vyrovnanosti všech pilířů. To jsou odpovědi, které jsou líbivé, jsou hezké, ale bohužel se nedají garantovat. Druhá věc, co říkala paní starostka, že oni potřebují ten územní plán konečně už nový, protože ten platí 13 let, ano. Mě to teda trápí, taky se přiznám, víc jsem jeho autorem. Protože ten územní plán doznal takových změn, které teda jsou místama tak nekoncepční a tak strašidelné. A opravdu standardní územní plán platí 10 let a je nahrazen novým, protože ty podmínky území se mění. A Praha tady podle mě udělala trošku nezvyklou piruetu, když začala připravovat územní plán, dělala koncept, projednala ho a pak ho zrušila bez náhrady. S tím, že začne připravovat úplně nový územní plán a vlastně ještě neví jak. To je podle mě naprosto neuvážený krok. Ten územní plán, jehož koncept byl projednán, se měl dotáhnout do konce.
s tím, že samozřejmě to připomínkové řízení se mělo na současné podmínky vyhodnotit a udělat takové pokyny pro dopracování návrhu, aby to bylo v pořádku. A během té doby se mohly připravovat nové metodické postupy, ověřit je a teprve poté teda přistoupit k nějakému novému pojetí územního plánu. Čili tady nejsou úplně logické kroky, které byly učiněny na úrovni města a myslím si, že to je ke škodě věci. Já bych se přičel na tom ty otázky jako podrobnosti, protože opravdu předmětem strategického plánu by měli především jasně stanovení priorit. To jako může dokonce i udělat jako následně před tím zadáním, protože to zadání je pevným, možná nultým krokem. A já si myslím, že ten minulý územní plán se připravoval těmi 10 let, tady Petr Ludík potvrdí, bylo první zvýčtení, bylo za obyvací studií. A i když teda nebyl inline přístup na web, tak přes ta diskuze veřejnosti nikdo nebránil, když přišli. Vydávali se letáky, to se dělalo i pro menší obce, ne, opravdu se vydávali standardy letáky. A to území je v podstatě hodně stabilizovaný, když samozřejmě má takový turbulence, že určitě okamžikovou nějaký vývoj proběhne, třeba nákupní zóny proběhly rychle, proběhly špatně, protože vlastně nikdo je nekorigoval a udělalo se to, když bylo potřeba. Že? Je teďka problém s tím, že jsou to dlouhodobé brownfieldy a musí se hledat co jinak, ale to jsem o těch tématu. Zpracuje se teďka strategický plán, tak lehce dohoní rozpracovanost toho nového územního plánu. Ještě bych tady polemizoval otázkou, jak má být často územní plán. Jsou některé evropské města, které ho mají 30-40 starý a funguje. Samozřejmě nemůže fungovat tehdy, pokud ten územní plán je příliš detailní a věnuje se problému, který vlastně celkový koncepci buď nepřísluší, nebo jim přísluší málo. Poslední otázka, poslední jako bod bych chtěl zmínit, nebo téma, jsou regulační plány. Ty se v zásadě určitě mohou dělat, je jenom otázka, jestli dělají se ve dvou kategoriích, jak asi víte, tak z podnětu, což je vlastně město nebo zastupitelstvo a pak se vlastně na žádost, kdy tedy si to celý obskáče, řekl developer. Významný rozdíl v tom je ten, že zatímco ten developer většinou má pozemky nebo má aspoň překupní právo k těm pozemkům a má někdy jasný nebo taky nejasný záměr, protože ten se v čase mění. Když jsem byl před 10 lety na útvaru, tak se dělali Vysočany. A během roku a tři čtvrtě, co tam byl, tak se třikrát změnilo využití ty plochy, protože jednou byla ztráta, byla obchod, pak administračku, pak bydlení a pak se ukázalo, že hygienik tam bydlení nepustí, protože tam vzít tramvaj. Takže spát se do regulačních plánů na plochy nebo lokality, které jsou osvojené za velmi dlouhou dobu, si myslím, že nemá smysl. Současná legislativa umožňuje docela zajímavý efekt a to je to, co jsme prosazovali jako asociace už poměrně dlouhou dobu. A dokonce nám nahrávali poslanci, že po 5 letech jsme chtěli zavést stejný rituál, jako je územní rozhodnutí, po 2 letech územní rozhodnutí propadne. Není by nám stavební povolení propadne. V současné době je ten režim nastavený tak, že pokud zastavitelná plocha není kde využívána, je možné i bez náhrady vykumovat z územního plánu. Myslím si, že takto věc se třeba měla v tom zadání objevit, protože to je jednak varování těm investorům a samozřejmě je to i jistá nahrávka občanům a dalším uživatelům toho území, protože tam jsou dlouhodobě zablokované plochy, s kterými nikdo nic nedělá. Není důvodný, aby tam byly, protože
Ještě se k těm investicím je třeba si uvědomit, že když pomineme ty velké infrastrukturní investice, které jsou za státem nebo za městem, těch je relativně málo, tak většinu těch investic dělá privátní sektor. Já jsem to v Praze jako nepočítal, ale když jsme se zabývali analýzou toho příměstského území, tak jsme zjistili, že 80 až 90% investic dělá privátní sektor. A z toho zhruba polovinu nebo přes polovinu platili ty budoucí uživatelé, to znamená ty dědící lidé. Tam jsou desítky miliard, zatímco ten stát nebo kraj tam nasypal skoro nic. A to je jako poměrně závažný problém disonance, časový disonance jako mezi veřejnýma investicema a privátníma investicema. Protože jestli ten územní plán někde nebyl naplněn, tak nebyl naplněn především v těch veřejných investicích. Já bych jenom doplnila tady reakci na pana architekta Milana Kernera, kde říká o tom, že když není pozemek nějakou dobu využíván, takže ho může územní plán zrušit a dát na místo zastavitelného pozemku, pozemek nezastavitelný, tak to prostě naše legislativa ne, že to zakazuje, ale umožňuje vlastníkovi pozemku žádat po tom, kdo zrušil, to znamená město náhradu za tenhle pozemek. Je to v paragrafu 102. Ano, Vladko. Dokonce musí nabít právoplatnosti územního rozhodnutí. Není to jako... Na základě změny územního plánu. No, jistě na základě územního plánu. O náhradu pozemku. No, ale na tohle právě Praha je strašně opatrná, aby měnila pozemky, které jsou určeny k zástavbě, na pozemky, které pro zástavu nebudou. My jsme to samozřejmě ověřovali, protože ten krok u těch menších obcí je rychlej. A zjistili jsme, že v podstatě se to nedá dosáhnout územního rozhodnutí. Jo? Aby se, když v té zadání územního plánu malé obce, to je to třeba dlouho, se objeví plocha vypustit zadání, vypustit plochu XY, protože dlouhodobě nebyla využita, třeba 15 let, tak se dá, že technicky se nedá, nebo právně technicky se nedá zvládnout, aby on nabyl územního rozhodnutí. Protože tomu budou bránit i občanské iniciativy, obyvatele a další, kteří jako se už 15 let dívají na tu plochu, která jim komplikuje život. Protože neví, co tam někdy bude. Takže tato runda byla skončená. Přejdeme k další. Honzo, konečně se teda omlouvá, máš taky slovo. První, že zkrátce z veřejnosti, já myslím, těch 15 tisíc pohledaných připomně, jak jsem tam večer viděl, dokud se svou partou mluví, naprosto jasně, to je jedna věc. Druhá věc, jednodušší na čtyři barvy. Obvykle tam byly školy, nemocnice a podobné věci. U nás na západní město to znamená na Praze 13, že ho tam developery, kterým patří půda, postavit samou obytnou zástavbu a školy, zdravotní střediska, podobné věci, vodní smluvu. Pokud jde o tu plochu výrobní, tam jako může být podnik, může tam být komunikace například, nebo obráceně. Z toho může vzniknout naprosto i paskvěl, ale jak si zdá se, že je to podle zadavatelů v pořádku, ono totiž nejde o to skoncovat preferenci developerů, a pak, jak řekl pan Hudeček, jednou do druhé 15 jim dát plný pole působnosti, aby nemuseli jak si tačit na radní, případně uplácet a podobně tak nějak to naznačené, řekl úplně naplno s těma úplatkama, ale v tomhle smyslu. Třetí věc, ono metropolitní plán, potom ve stylu zásad, k tomu teda územní plán městské části a ještě na řadě místy regulační plány, to znamená, že to bude každý pes jiná věc, je to naprosto nesladěný, my se to ještě poměrně dobře máme, pouze sousedy Prahu 5 a Prahu 13 a Řekolie, takže s nás ještě možná nějak jako dohodneme, ale jsou v městské části, kde jsme prostě na tom podstatně hůř. Je to taky přenášení nezastupování města na městské části, s tím, že v městě z Prahy vše podstatné, jak to třeba na západním městě. Další věc, zrušený zásady územního plánu, které bude kandidát Zelený paprsky do centra města Zelený prstanec, to tam není,
jak si v plánu se říká jasně, pouze to, co chrání zákon, je v podstatě záchraně území a některé lesy a parky. Ostatní se zelení nepočítá, to je zločin na životním prostředí a ovšem u nás se za prvou tedy dá cokoliv, včetně dálnice vedoucí přes město. Tak je tam řada další věcí. Devastace přes letiště, o tom už tu byla řeč, jo? Ta dráha by stala další zločin po životním prostředí, které dělali občanů kraji 6. Nejsou tam takové věci, jako třeba Vysadce na Jihozápadním městě dotáhlo organické teplo, územní rezervové minimum, ovšem to tam jaksi není, naopak se počítá s tím, aby není na elektřině sebe, na něj není potřeba. Nerozumím tomu, ale prostě je to takové velice divné. Podle mě zadání je v rozporu s územním stavebním zákonem a s prováděcí vyhláškou, to jsme taky na skutku většinou hlasů přijali. Přijali samozřejmě, že jsem se mohl taky účastnit a hodně směšně to smysl bude bojovat, protože by nás velice poškozovalo. Nemluvím o tom, že tam není jakákoliv regulace výšky, v tom zrušeném územním plánu byla. Neříkám, je dostatečná, měla být ještě přísnější, ale určitá tam byla. Pár výškových budov nám už pravucená vědí právě dostatečné regulace. Jsou tam takové řeči, jako je nějaký silnice, nějaký pravoje trati, nějaký jedinky metra, to je sice krásně, ovšem, co si z toho vyhrát, nevím. No, jedna dopravě zmluje, ta se metra se prodlužuje, druhá se prodloužila nedávno, stalo to obrovské peníze a tak dále. Myslím, že tenhle návrh se říct zpátky a zcela předělat a to zadání prostě musí říct, co město chce. Ovšem, pokud je pravda to, co řekl pan radní Hoček tam rozhovoru, že chce v podstatě volný plán pro developery, to znamená maximálně zvastovat Prahu, pak jako zadání splňuje účel, ovšem je to otřesné. Jinak pro cash, já zrovna Honzu doplním taky, taky souhlasit, že by se to celé zadání mělo vrátit o krok zpátky a je nutno si zodpovědět otázku, pro koho nebo komu mají sloužit, nebo komu má ten nový metropolitní plán sloužit. Jestli developerům a kapitálovým skupinám, anebo prostým lidem, a ti se k tomu budou moct jenom vyjadřovat, nebo jestli naopak oni budou tím zdrojem. A doplním to historkou z natáčení, absolvoval jsem takovouhle debatu přímo s panem náměstkem Hudečkem, který představoval tyto zásady zadání nového metropolitního plánu v primátorské rezidenci před několika měsíci. Napočítal jsem tam 200 kravaťáků v tom sále, ale mezi nimi bylo také asi 10 prostě lidí, jako jste vy. A pan náměstek Hudeček řekl, to víte, když jsem tady mezi svými, tady jsou přece sami lidé pravicového smýšlení, tak já vám řeknu, proč ne tyto zásady, proč to nepokračujeme v zadávání nového územního plánu, ale děláme to úplně jinak a předkládáme nový metropolitní plán. To je z ideologických důvodů, to já cituju pana náměstka, to je z ideologických důvodů, protože ty územní plány, jak se dělaly dosud, ty pocházejí ještě původně z dob komunistického režimu. Tak my to prostě budeme dělat jinak. Zde a... Komu by se dalo rozumět? To je zajímavá. Jde k tomu zadání, že myslím si, že je důležitý pro jako prioritu zadání vycházet evolučně z nějakých těch nedostatků, který město má, samozřejmě nejen Praha, mají i jiné města, a vlastně k ním se postavit jako prioritě. Chci se zamyslet, co Pražanům vadí, proč třeba ty vystěhovat zprávy na vesnici, že tam radši budou s dětma malejma, protože ve městě je příliš hluku, to jim vadí. Vadí jim tam emise z dopravy, ale to ty rizikové emise z dieselových motorů a benzinových a stavebních strojů, podle analýz jsou to významné pořád věci, to znamená řešit dopravu tak, aby tyhle ty emise nebyly a dalším zdrojem významným, ty tady v Praze pořád jsou lokální topeniště, svět se dívte na uhlí, kde lidi topí, i proti zákoně o spadky. Angličani to v podstatě vyřešili legislativním zákazem. To všechno je třeba vlastně i zapracovat do toho plánu a pak zlepšovat
funkce města už se nepočítá s tím, že bude expandovat na dvojnásobný počet obyvatel, i když ta urbanizace asi, jak jsem naznačil, skončí někde na 80-90%, ale populační růst naštěstí už není v České republice, je stagnace, mělo by přecházet do kvalitativních funkcí a s tím, aby teda město mělo vycházet. To, co je pak to klíčové, je do toho plánu a do toho zadání dát to, aby nedošlo k irreverzibilním ztrátám něčeho. A většinou to, co se irreverzibilně nevrátí, třeba příklad tady nikdo nenapadne, tady chrám svatýho Víta, že tam je asi jenom dočasně. Že? Ale zrovna je to k té zelení a je to k těm chráněným oblastem. To jsou věci, které se jemně vytvářely 100 000 let. A oni, jako když by se, ty se nedá jakoby znovu někam přesunout, znovu opravit. Někde to je otázka velkých, vysokých stromů nebo věkých, mnoha věkých stromů, taky ženevě, mnohem víc než chrám svatýho Víta jsou cennější 300-letý stromy, které jsou tam všude různě po městě. A při tom plánování, ale při té funkci toho města se s tím počítá jako s něčím, s čím by se mělo velmi opatrně, aby nedošlo k nevratní ztrátě, protože 300-letý strom na to zaroste příště zase za 300. Takže to jsem chtěl říct, že víc těch věcí, zrovna ještě do toho patří, Švédové si řekli, že budou mít vodu na koupání přímo ve Stockholmu a v podstatě udělali k tomu zemní plán, samozřejmě doprovodní všechny akce, doufáme, že to teď taky dopadne tady v Praze, a vodu tam mají na úrovni pitné vody, takže se můžou, nemusí jezdit na chaty, nemusí jezdit někam, oni tu přírodu, včetně rezervací, mají přímo ve městě, a to myslím, že by měl takový cíl, prostě nechtít utíkat z města, prostě z ním mít v něm všechny funkce, co potřebují k životu. A jedna z těch významných funkcí, o kterou my se nejvíc bojíme, je právě ten kontakt s přírodou, protože člověk to pro svůj vlastně podvědomí, protože milion let byl v kontaktu denně s přírodou. Až ji nemá, tak má psychický problém, má prostě problém. Takže je důležité tu přírodu doopravdy brát jako jednu z největších kvalit pro život člověka a pak to město a samozřejmě zbavit se těch emisí. Dopravu, jako doprava taková je vyvolaný jev a vzniká tím, a obzvlášť to, co vlastně ten, teď se vás možná dotknu, je prostě ten způsob práce s tím plánem, kdy vlastně ty jednotlivé funkce rozčleňuje a znemožňuje vlastně to promíchávání. Vlastně to kompaktní promíchané město vlastně umožňuje ty vzdálenosti zkracovat, protože tu dopravu jako takovou nevyvolává. To znamená, pokud jsem v kompaktním městě a mám jako třeba teď za chvilku nasedu na své kolo, pojedu domů, tak vlastně mám možnost se vlastně pohybovat na tom dopravním prostředku jako takovém. Kdybych bydlel někde za Prahou nebo nějaké říce osídlené oblasti, tak musím do toho automobilu nasednout. A to je to, co vlastně ty emise, Já se omlouvám, ale já jsem řekl, že do těch kůrů se týtím. Takže pane, teď vás známe, že dokonce na elektrokole jezdíte. A prosím, nezapomeňte na to, jak jsme se bavili o tom nastavení jednání z veřejnosti. Prosím, směřujte to na mě, na adresu hněvička@urm.praha.eu. Prosím, pokud máte, prosím jako skutečně konkrétní náměty, nechci slyšet, že je všechno špatně, zkuste konstruktivně říct váš nápad, jak by to mělo být, a se tím proloučím a děkuji. Tak, já se také rozloučím, ale poslední slovo, pane architekte, měl byste si ten územní plán nastudovat, než něco říkáte, protože ten územní plán současný je jako první územní plán v České republice založen na polifunkčnosti území. Takže poprosím, abyste se trošku pověnoval vlastnímu vzdělání. Takže ještě si to můžete prodiskutovat se s tou odsuť, jak to vlastně je s tím, s tou polifunkčností území. Samozřejmě je to zajímavý a důležitý faktor, který má ty návaznosti. Ano. Naschledanou, děkujeme moc, děkujeme, díky.
to. Pardon, jestli můžu ještě chytit pana architekta Hniličku ve dveřích, jo? Já jsem se budu maximálně stručný, jestli mě slyší ještě. No, bohužel, tak někdo z ostatních panelistů čas kvapí, velice stručně souhlasím s velkou většinou kritických připomínek, které tady byly předneseny vůči zadání metropolitního územního plánu. Jsem přesvědčen, že vyžaduje důkladnou revizi a rekonstrukci celý přístup k němu. A chtěl bych položit konkrétní dotaz, respektive vznést připomínku, už tady zazněla, týkala se toho, že na jednu stranu je zadání velice obecné, je to biankošek, umožňuje fakticky svévolný postup zpracovatele, případně pořizovatele, ale na druhou stranu jsou tam fixovány některé základní infrastrukturní záměry, silniční okruh kolem Prahy, umístění nové letecké dráhy v Ruzini, jezy na letiště, přičemž to jsou záležitosti, které reprezentují desítky a desítky miliard korun, ovlivní bezprostředně život ne 10 000, ale 100 000 Pražanů, a přitom je předem a priori vylučována jakákoliv diskuse. To mně připadá nejen nesprávné, ale naprosto nepřípustné, přičemž je známo, že tyto projekty jsou předmětem mnohaletých sporů, konfliktů, soudních rozsudků. V současné době byly plochy a koridory severozápadní i východní části silničního okruhu kolem Prahy zrušeny v zásadách územního rozvoje Nejvyšším správním soudem a tak dále. A tady nejen, že tedy není vyvolána odborná diskuse o tom, jestli neexistuje nějaká vhodnější varianta, ale tato diskuse je předem potlačována. Základní složky územního plánu jsou prezentovány jako neměnné, k tomu se nemůže vyjádřit ani veřejnost, ani městské části, ani odborníci, tak to si myslím, že je úplně špatně, je to výsměch a tento přístup musí být změněn, to přeci není možné. Budeme vést dalekosáhlé diskuze o tom, jestli 4, 5 nebo 6 barev, ale základní kostky necháme úplně bez povšimnutí, tak jak byly vytvořeny někde v kabinetním šeru. Poznámka ještě poslední. Je známo, že projekt silniční okruh kolem Prahy, teď je to silniční okruh, dálniční okruh evropského významu, součást transevropské dálniční sítě, pochází z 60. let minulého století. Jsou to projekty přes 50 let staré. Je přeci zcela evidentní, že se naprosto změnily podmínky v území, počet obyvatel, Praha se zvětšila, jsou úplně jiné požadavky, normy, které se týkají zdraví obyvatel, ochrany přírody a tak dále, bezpečnosti provozu, že je to krajně kontroverzní záležitost celorepublikového významu, je známo, není na to třeba tvořit nějaké mechanismy pro konzultaci s veřejností, ale je třeba otevřít skutečnou odbornou věcnou diskuzi, jestli to, co je navrhováno, je skutečně optimální řešení po 50 letech, které uplynuly od doby, kdy to projektanti namalovali v té době kolem Prahy, teď je to dálnice skrz Prahu, a omlouvám se, končím, děkuju. Děkuji, Pavle. Ondřej Velek, zastupitel na Praze 5. Já jsem tady, byla Zuzana Drhová, tamhle hovořil Honza Zeman, pan kolega je taky zastupitel, Martin Skalský zastupitel. Je tady určitý mix, Petr Štěpánek, zasloužilý zastupitel, Jana Plamínková, Slivenec, starostka dokonce. Takže já tím chci říct, že opravdu na těch městských částech to, co jsme jako dostali, ten proces, tak byl velice neoptimální. To tady už bylo konstatováno. A jako byl tady volání po tom, abyste jako změnili ten proces, to znamená zastavili ho a zadali ho znova s tím, že některé parametry té udržitelnosti toho procesu prostě budou znova nadefinovány nějakým procesem, který se dá říct je pomalý, široký, vtahuje do toho spoustu blabla diskuzí, ale podívejte se, toto je diskuze, kterou vyvolala stuž, jo? A vyvolá ji ex post a v podstatě to štěkání na rozjetej vlak, jako který někam jede a ty procesy běží někde v nějakých, jak tady kolega to nazval, kabinetně nebo prostě na těch radnicích. Tady mám krásný časopis Praha 5, jo, a tady je zastupitelé nesouhlasí s procesem přípravy územního plánu. Praha 5 byla tak drzá, stejně jako Praha 13, nejprve k
kritizovala pana Hudečka, to je takový teďka oblíbený téma, já se ho nezastávám, ale v podstatě je to teďka takový módní. Takže Praha 5, kdy došlo k mocenskému převratu, najednou kope do pana Hudečka, že teda ten proces je špatný. Je to strašně laciný a je to strašně populistický. A vlastně sama ta Praha 5 napřed v radě zvedla takhle hlasu, bereme na vědomí a poslali vám dopis 9. co to bylo, myslím, dubna. A potom najednou na zastupitelstvu bylo 14 dní později spousty připomínek procesu. A takový plamený řeči a tohle, jak jsem to vyjednal, jaký tam prostě se budeme prosit. Přitom Praha 5 má z dymadla návrh, že budou nová z dymadla k novému lagunám někde v Radotíně. Praha 5 má dívčí hrady, pan bohužel tady Hrdlička není, který tlačí na to, aby se expandovalo na dívčí hrady. Máme tady, běží tady petice, Vidoule Motol, park Vidoule, ochrana, alias uvráceně, vnitroměstská rekreace, přesně ta mozaika toho, že někde je to hustý, aby to mohlo být někde řídký, prostě aby to město fungovalo. Tak tohle samozřejmě se vůbec na té městské části nevede. Tam taky běží ta malá kabinetní politika, protože nahoře na tom velkém městě běží ta velká kabinetní politika. Já vám tím chci říct jenom to, že po těch dlouhých letech v politice jako vidím určitý opakování starých chyb, stále dokola. A jenom je to problém, tady třeba pan kolega dělá vnější plán. My jsme tady na stůži měli pana architekta Skokánka, který velice vizionářsky naznačil Praha dvojhvězda, Praha jádro, ochráníme pražskou památkou rezervaci, tím, že developerům a expanzi nabídneme Kladno, jako Praha, Kladno dvojhvězda a bude tam prostě ten obrovský jako boom těch různých privátních skladišť, ale i taky administrativy. A to prostě byla zvláštní vizionářská představa. A tohle v tom zadání nikde samozřejmě není. Kolega Štěpánek tady udělal výčet otázek, který mají být úplně na začátku diskutovány. Chceme Prahu více nebo méně udržitelnou, v jakém časovém horizontu, protože všechny ty transfery, všechny tyhle ty otázky se neřešejí ze dne na den. To je právě otázka dlouhodobého plánování, které přesahuje několik politických garnitur. A to je ten problém, že vy tady samozřejmě sedíte v nějakém časovém okénku zrovna vlády pana Hudečka. A chcete, aby prostě on tady byl jako revolucionář, prostě přivedl nový název, nové, všechno zapomeneme, uřízneme a budeme dělat něco nového. Tohle je ten problém. A já jsem tady chtěl si udělat si poznámku. Tady bylo volání po obnovení hlavního architekta. Jako já samozřejmě miluju procesy, samozřejmě neumím jako důsledně dodržovat, ale zároveň je opravdu respektuju, plně, když jsou dobře nastaveni. Tady samozřejmě Praha je kraj, tak má mít radu udržitelného rozvoje kraje. Jo. Tato rada, já jsem neslyšel, že by se někdy sešla, že by v ní byli zástupci občanských iniciativ, že by byli zástupci partají ze spoda. A nevím, jestli Rátův středočeský kraj, který vy asi znáte, jestli má ve VUC prostě středočeského kraje, radu udržitelného rozvoje středočeského kraje, která by se s pražskou radou udržitelného rozvoje někdy nějak dohadovala. To je, myslím, úplně zásadní téma, protože právě tato Praha je taková zvláštně nafoukaná stát ve státě a ona vlastně svým způsobem bez toho zázemí, bez té zeleně, bez té rekreace v tom pásu středočeského kraje prostě existovat nebude dobře. Jo, nemluvím o energetice a dopravě a všech dalších věcech. Takže tím já jenom chci říct, že hrozně rád bych byl, kdybyste si od tohohle odnesli, já budu rád, ale když Tuška udělá z tohohle nějaký závěr rezime, že je potřeba požadovat, ale opravdu požadovat mediálně změnu, zastavení tohohle procesu, který je vadný. To tady zaznělo, a bohužel pan Ludík odešel. Já jsem bych byl velice rád, kdyby jeho argumenty a takových asociací ty hlasy byly posíleny. A Stuška by měla říct, že ano, ona si to přeje taky. Zastavila ten proces a znova ho nastavila s rozumným harmonogramem, s tím, že spěch je špatný rádce. Spěch je špatný rádce znova, i když tam bude prodleva půl roku, tak se nic nestane a celý to může pokračovat rozumnějc.
a bude tady, nebudeme muset dělat takovýhle seance v 5 hodin odpoledne nebo 6 hodin, 7, pardon, 6:45, prostě na Novotního lávce, jako hobby uchylných lidí, který tohle zajímá. Prostě to má být proces na radnicích, který prostě běží racionálně a jasně. Jo. Já jsem rád, že se pan hlásí tamhle pan kolega, který je držitel moci teďka v tom čase. Ne, já nemluvím o státní správě, já mluvím o politické. Já jsem politik, nezlobte se. To znamená, já budu hrozně rád, když politici na velký radnici, na Praze 0, prostě se zastaví a začnou opravdu komunikovat s těma radnicima. A právě jak tady kolegyně řekla, nejenom s těma vyvolenýma jejich partnerama, který rádi vidějí, to znamená s vítěznou koalicí, ale i s tou opozicí. A ono to pak najednou třeba bude delší, ale bude to pak dlouhodobě stabilnější. Takže já jenom zareaguji, to by byl samozřejmě ideální stav. No. Já bych si to moc přál, ale tak jsme prostě, to, co říkal pan architekta, jsme v nějaké situaci. A já uvedu příklad a zkušenost, kdy jsem potkal pana architekta Ivana Noska, který působil asi 25 let v Kolíně nad Rýnem. A on říkal jednu krásnou věc, a já jsem si skutečně vzal k srdci, že on se nechává představovat jenom jako pan Nosek, a že on je tím dělníkem toho plánu. A k tomu, že sedíme tady a nesedíme na radnici, on vždycky říkal, ano, to je správně. Kdykoliv udělali sezení na radnici, udělali oficiální, tak to nikdy nezafungovalo. Museli být za těmi lidmi a skutečně věřte nám, a je to zase o důvěře. Já prostě mám tu důvěru. Mám zkušenost z Holandska, kde důvěra prostě mezi lidmi je mnohem vyšší, ale také jsou schopni se 40 let bavit o tom, jestli postaví dálnici. Ale na druhou stranu jsou schopni postavit vysokorychlostní trať propojující Amsterdam přes Rotterdam do Paříže a potom do Londýna a vedou ji prostě přes svoje Green Heart. A shodli se na tom, že je pro ně ochrana toho zeleného srdce Holandska tak důležitá, že utratí 100, myslím, milionů euro za to, aby dali 15 kilometrů pod zem. Pod zem. No. Ale skončila na tom vláda, skončila možná na tom i nějaký parlament, ale neudělali to na celé území, udělali to jenom opravdu na tu část a dohadovali se o tom. Ale jinde, ale i na jiné části zase byli schopni 40 let nepostavit dálnici a to město a ty okolní města se samozřejmě stěžovali. Tak je to prostě opravdu proces, kterému se musíme naučit všichni. No, tak to a ještě úplně poslední věc. Vždycky, když jsem v Holandsku začal dělat problémový výkres, tak jsem řekl jsem problémový výkres, tak řekli, proč problém? Přeci by to měl výkres potenciálu a nějakých negativ. A my začínáme vždycky tím problémovým výkresem. Jako i v diskuzích, i v uvažování. To je můj poslední výkres. Takhle ty mě nemáš rád, ale já jenom říkám, jakoby technická, poslední building society, to je něco, co tady 20 let chybí. Jestli budeme obviňovat, že to je za důvodu devastace sociální inteligence prostě jiným režimem, který byl autoritářský, nebo je to daný tímhletím zlatokopeckým obdobím, to si nechme na jindy. Prostě consensus building je součástí udržitelného rozvoje a jestliže to budeme vytvářet a vy to můžete vytvořit ještě v tom 1,5 roku vašeho mandátu, jo, než padnete. Prostě a můžete zauzlovat tu další garnituru, že to bude muset pokračovat. To je to umění těm druhým udělat takové podmínky, aby oni nemohli z toho uhnout. Jo? A to se vám zatím teda, sorry, nedaří. Je ještě nějaký dotaz nebo náhled, už poslední dva teda, to znamená, sám zadu a potom pane. Mě neříká to ani poslanství, já mám jenom zásadní věc v tom, že mám obavu za celá ta léta, která jsem různě v praxi, že se řeší všechno spíš od konce. Protože pokud chceme mluvit vůbec o nějakém udržitelném rozvoji, ale hlavně o udržitelném životě, tak musíme respektovat v prvé řadě přírodní zákony, které existují a nikoli rozhodovat politicky, ideologicky a podobně. Tudíž my nemůžeme řešit nějaký územní plán Prahy, Brna, velkých Popovic, ale musíme řešit republiku jako takovou. Čili musím vědět, kolik má mít lesů, kolik má mít nějaké plochy, kolik má mít zemědělské půdy, aby stát byl soběstačný v potravinách, jak udržet vodu v krajině a tak dále. Teprve potom mohu říct, jak mají vypadat nějaká územní města a říct, ano, vy si můžete dosáhnout do této šíře nebo do takové. Prostě tam nemůže rozhodovat žádný majitel pozemku, ale musí rozhodovat fakta a musí rozhodovat odborníci, kteří řeknou, ano, takové máme parametry, chceme přijít.
to je základ. Tím pádem z toho pak se může vyvíjet jakýkoliv, dejme tomu územní plán republiky a pak územní plán nějakého města. A ani ta Praha samostatně, ať si tady udělá, že se akce není trvalé udržitelná, protože ona by musela mít určitý poměr plot zelený, určitý poměr plot, určitý poměr zastavené plochy, aby nespůsobovala nějaké extrémní klimatu, aby nespůsobovala nadměrný obřev odsluší, aby v jedné ulici se nedalo říct, že je tam letí 40 stupňů a v druhé bělce tam to jde, protože je tam rozdělení, tak je tam 20. Čili na tomto teprve může stát územní plán na těchto regulativech a pak se může něco vymýšlet. Pokud toto nemám, nemůžu vůbec nic řešit a řešit to politicky, ideologicky, nebo podle majitelů pozemku je velký nesmysl, nelogický a nesystémový. Já jenom připomenu, že bývaly městy generálně v různých oblastech. Myslím si, že k tomu by se mělo vrátit a měl by existovat nadále generál dopravy, generál energetiky, vytápění a tak dále, který se samozřejmě po nějaké době inovuje. Bývalo to po 5-10 letech a z toho musí vycházet zase nějaký ten územní plán, aby byla zajištěna kontinuita. Ne, že třeba ve vytápění se úplně rozumí systém dálkového vytápění a pak tady máme tisíce topení, že lokální nebo lokální hotelem byt i napojen, který není tak čistý, jak se povídá. Prostě proto centrální zásobování by měl být podmínky. Velkým problémem je doprava, která se ve své podstatě vlastně neřeší. Protože ten tlak na tu silniční dopravu a na tom na ní co nejvíc vydělat je obrovský. Ale ty škody, které vznikají, jak republiku je celoměstky, jdou do desítek a stovek miliard ročně, aniž to někoho zrušuje. A vůbec je nepochopitelné, třeba v té dopravě, že někdo přijde s tím, že zruší náklady na dráhy na Žižkově, nákladiště na Smíchově a podobně místo toho, aby se to upravilo a to zásobování dotáhlo kolejovou dopravu v elektrice i frakci co nejblíže k místu spotřeby a okamžu pomalu rozvést menšími automobily, třeba tramvajemi, jak to bylo v minulosti a podobně, do místa spotřeby a dá se tak dělat jak zásobování, tak se tak dá dělat průmysl, služby a podobně. Opět nikde to není vidět. To jsou jenom maličkosti, které jsou, je to samozřejmě víc. A z toho by mělo se vycházet, a samozřejmě není to otázka na rok, na dva, na pět, ale musí se někde začít. Takže možná, že to bude asi závěrečný slovo, vy jste ještě chtěl teda... Technickou. Já nechci kopat do toho zadání, do návrhu zadání, protože to se tady dařilo až moc. Jakože všechno, co Roman napsal, znám a několikrát jsem četl, počkrtávám si a schovávám, protože ho znám od převratu. Ale chci se zeptat zcela konkrétně metodicky. Už jsem to jednou zmiňoval, lokalita. Máte jasno, bude monochromní, nebo to bude více barev, já bych to chápal jako určitý pádovací segment, jo, který bude mít ten krycí list, co je oblíbený termín Romanů. A domluvil se. Máte v tomhle tom už jasno? Nebo to bude, může to být taky tak samozřejmě? Takže teď už dávám závěr našim panelistům. A nemáte-li jasno pořád to přeměřit? Teď je to otázka asi na vás, že... Jasno je nám, že v současné době probíhá vymezování lokality a na základě toho, jak budou vymezené lokality, které budou zřejmě dány připomínkám městským částem, tak potom tento projekt. Jsou to spíš plánovací segmenty. Nevím, co je plánovací segment. No ne, to je taky, to je můj termín. Vaše lokality. Okamžitě to jsem si ho vyřešil. Většinou víc geometricky, co pod lokalitou si nepředstavuje. Tak plánovací lemrouk, no. Dobře, a teďko, pokud teda potřebuje, nebo někdo z panelistů chce ještě něco říci, tak máte prostě poslední pár vět, protože 7 hodin budeme se tady končit, ano. To mají na hodinu. Prosím. Jo, tak to stavím a ne. Já bych asi na závěr zdůraznil snad smířlivě úplně zásadní věc. Ten územní plán, ať bude přijat v jakýkoliv podobě, je společnost rozdělí a je odsouzen k neúspěchu, pokud se okamžitě nezačne intenzivně pracovat s veřejností. Ale nemluvím teď o pozvané ozvučné desce, kam se smí jenom s cedulkou na základě pozvání pana radního Hudečka.
ale dokud prostě nebudou skutečně na desítkách Prahy podle úplně moderních způsobů plánování a komunikace s veřejností, nebude probíhat sběr a komunikace vzájemná, včetně korekce obou strané těch záměrů, toho, co ve městě potřebujeme. V tomto vždycky bude ten územní plán jenom zase té elity, která ho ukořistila, tak jak je prostě u nás ten volební výsledek vnímaný. A další elita, která nastoupí po nich, se ho bude snažit změnit. Já myslím, že Ondřej Velek to do určitý míry řek. A nedojde-li ke konsenzu, pak musí minimálně dojít k nějakému širšímu většinovému stanovisku. Tak, aby prostě každá nová politická reprezentace nezačínala znova, protože to přerušení, k kterému dneska dochází, a to vyloučení veřejnosti z toho procesu je tak obrovský, že k tomu prostě v kombinaci s těma úplně hrubýma poznámkama, který tady citoval dneska kde kdo ze strany těch tvůrců, to způsobuje takovou nedůvěru, že prostě je to odsouzení k zániku, než to ještě začalo. Čili prostě zapojit veřejnost, ale neformálně a pracovat na tom od začátku s veřejností, s městským a částným. Já na to asi krátce zareaguji, že se budeme tlumočit a budeme dělat maximum, co můžeme, jako ty dělníci na poli. A jenom dodám poslední věc, že tu jsem aspoň něco z Consensus Design od pana Christophera Deje. A tam krásně píše, že udržitelná místa jsou taková, o které se lidé budou chtít starat, budou chtít pečovat a budou k ní vytvořený vztah. Není to o tom, jestli mám ekonomický, no to také samozřejmě, já teď, kdybych chtěl udělat hyperbolu, tak řeknu, že ne. To není o tom, jestli mám ekonomický, udržit environmentálně, ale není to už v pořádku. Děkuji. A děkuji za pozornost. Takže dovolte, abych poděkoval našim panelistům v první řadě, že teda vážili svůj čas vlastně předvečer svátku. Vám všem, kteří jste diskutovali a kteří jste si přišli něco poslechnout, myslím si, že to přece jenom pro nás trošku přínosem bylo. Některé věci jsme si vyjasnili, některé jsme si vyříkali a podobně. Doufám, že to není poslední. Já jsem konec konců s panem docentem Koudským domluven na tom, že až teda proběhne ta další ozvučná deska, tak poté, že uděláme nějakou takovou sešlost tady zase znova. Nevím teda, jestli na tomto místě nebo podobně, ale bude to oznámeno na, určitě teda na těch našich stránkách www.stus.cz, takže tam si to přečtete, nejspíše to bude v září. Jo? Takže potom budeme mít možnost zase dále diskutovat, zároveň, protože tady bylo i z řad našich členů požadavek, abychom nějakým způsobem tomu zaujali stanovisko, aby jsme dali podnět dál, tak teda my se tím budeme zabývat na našem předsednictvu a bude teda podnět samozřejmě teda směrem k zhotovitelům a konec konců i zadavatelům samozřejmě. S tím, že zároveň můžete využít na těch našich webových stránkách, bude záznam z tohoto všeho, protože to tady bylo natáčeno dokonce duplikačně. Já jsem chtěl poprosit, pokud s tím teda všichni souhlasí samozřejmě, jo? Pokud by někdo nesouhlasil s panelisty, tak samozřejmě bychom tu část potom nedali, ale pokud s tím teda budete souhlasit jako s tím, je možnost prostě, že pár těch lidí třeba, já nevím, paní ředitelka územního plánování Středočeského kraje mě žádala, aby jsme jí poslali záznam a podobně, jo, takže tím pádem bude mít možnost teda takto se i na to podívat a zrovna taky některý další naši příznivci třeba ze stuže, kteří nemohli zrovna a podobně. Jo. Takže jestli můžeme být takto domluveni, že z toho bude...